Čau, vítáme vás u našeho pokecu s jídlem a pitím a dvěma hosty a dvěma moderátory. Dnešními hosty jsou Jitka Nováčková, modelka, Ladislav Zibura, spisovatel, cestovatel, Martin Klesnil, není hostem, Martin je moderátor. Vítáme samozřejmě i vás, naše diváky, naše posluchače, naše moderátory, naše patrony a všechny ostatní. Jsme rádi, že jsme se tady tak dneska hezky sešli, zase u jídla a pití, protože dnešním partnerem je Volt, takže pokud byste chtěli s náma jíst a pít, tak můžete, protože máme pro vás speciální kód u kulatého stolu. Pokud jste to ještě nevyužili, tak můžete. Dostanete 6x50 korun. Objednáváš si jídlo? Ne. Z nějaké služby? Neobjednáváš? A začnu. Teď máš 300 od nás teda. A jde to sečíst? Sečíst ne, je to na 6 objednávek 50 korun. No. Je to tak, aby si jako vždycky něco utratilo. Že jo, no. A já jsem četl nějaký status u tebe na Facebooku, že jsi tam měl nějaký příběh s kurýrem. Objednávám si jídlo občas, no, ale teď se snažím čím dál míň. Já moc nejím vlastně vůbec. Mně přijde, že jako strašně moc jíme. Nepřijde ti, že jako jíme. No zrovna jíce ne, ale... Já jsem s tím úplně v pohodě. Jak jsem cestoval jako po Evropě hodně, tak mně přišlo, že všude v zahraničí jako lidi méně jí. Nebo jsem byl na nějakých projektech Evropské unie a vždycky jsem tam měl hrozný hlad. Hele, to záleží v Dánsku zase, když jsem si koupila jídlo, tak to byla jako tak. Bylo to samozřejmě hodně dražší a byla to tak ohromná porce, že jsem rovnou, že jsem rovnou chodila s krabičkou, že jsem věděla, že si jako odnesu to jídlo potom ten zbytek. Ale je pravda, že Martin teď má dietu a vlastně předtím jsme se tady tak jako bavili v kanceláři a on říkal, že teď teprve si uvědomu, co jsem vlastně všechno jet jako za nedobrý jídla, když vlastně jako člověk začne jíst zdravě v uvozovkách. No a taky jsem nad tím začal přemýšlet, že je pravda, že jak člověk pořád konzumuje, má tu možnost vlastně konzumovat vlastně jako cokoliv chce, že si můžeš objednat lusknutím prstů, můžeš jít do jakýkoliv restaurace, že vlastně ty jako, pokud dáme pryč nějaký úplně luxusní restaurace, takže si vlastně můžeš dovolit, co chceš. A člověk pak se spíš jako přežírá a trochu ztrácí smysl ta původní myšlenka toho, že by si měl jako jíst jenom proto, aby si přežil, a že vlastně jako jíš, protože chceš a protože na to máš chuť. Což ano, samozřejmě je to daný dobou, ale možná by to tak nemuselo úplně být. A můžu vám do toho skočit? To máš ze zdravotních důvodů? Ze zdravotních. Jo, a omezil jsi nějak třeba co? No všechno de facto. Já mám teďka já mám jaterní dietu, takže nemůžu kořeněný, pálivý, smažený, takže spousta jídel, co jsem jet normálně. No. A co teda smíš spíš? Protože no, to bude možná... Můžu pečený, třeba kuřecí, krůtí, můžu ryby bílý, můžu rejži, brambory, takovýhle. Jo. A to máš na pořád už, nebo to je na nějakou dobu? Ne, teďka to mám na několik měsíců. Jo, dobře. Já jsem měl na terní dietu, když si, a vůbec se nepřišel na to, co mám jíst. Teda. Je přišlo, to těžký. Je zakázaný úplně všechno. No, jako z restaurace je to těžký. Ještě jsem si nic neobjednal z restaurace. To bylo hrozný. No zrovna teď tady Martin zjistil, že tady suši vlastně rýže, mrkev a okurka, takže to může. To je v pohodě. No počkej, ne, a to nadýmá, ne, mrkev, to bys taky neměl. Mrkev si myslím, že je v pohodě. Mrkev je v pohodě. Já si dám to takže... smažený, ať na to nemusíš koukat. to mi správně řekni, jaký to je, protože to by měla být veganská varianta a je tam kreveta veganská. Veganská kreveta. Což nevím, co znamená, ale to nám možná řekneš ty. Ne, já jsem nikdy neměla veganskou krevetu, ale taky musíš najít jako veganský nebo nemasí jídla, který ti chutnají. A některý mi prostě třeba chutnají méně, některý víc, takže to je to těžký. No. Je to alchymie, není to hned, že by si člověk... No je to jako s každou změnou stravy prostě. Je to vždycky, když chceš něco změnit, když půjdeš za trenérem a ten ti udělá jídelníček, tak je to prostě boprus. Půjdeš do obchodu a hledáš nové věci, nové jako, místa a recepty. Tak, takže je to takový jako... Chutná to jako krabí tyčinky? Jo? Já úplně přemýšlím, z čeho může být veganská kreveta, no. Že to bude jako nějaký tofu, nebo... Ale my jsme viděli i fotku a ono opravdu to vypadá jako kreveta. No a nebo třeba... jestli ta kreveta nebyla veganka, víš? Jako, tak to myslím. Ne, já třeba mám ráda řízky nebo ty nugety. Jako... to si můžeš normálně koupit a pak to zaleju tou Hellmann's veganskou majonézou a úplně se v tom jako nejradši utopím. Typy na recepty pro diváky. No, to není nic moc rovnáce. No, já si říkám, že když takhle člověk radikálně změní ten jídelníček, jako třeba ty se staneš vegankou, tak pak musíš jako doplňovat asi spoustu, nebo musíš
konzumovat spoustu těch doplňků, ne? Protože ti chybí jeden, to maso. Mám jedny, tam máš nějaké jako vyloženě, že to je pro vegany, jako pilulku, kterou si každý ráno dám, je to takový sladký, jako si dám vitamin C, dám si tuhle pilulku, jako ty chlorely a takhle věci. A to pro mě stačí, ale je pravda, že já jsem to jako nezměnila úplně ze dne na den, že já jsem měla vždycky docela ráda rostlinný mlíka a tak. A zároveň zase jako, když nemám variantu, tak já si to něco mlíčního dám. Já to nemám jako, že bych byla absolutní vegán, ale prostě snažím se to opravdu jako omezit, pokud to jde. Třeba Láďa mě viděl jíst maso, viď? No ale to ti bylo 15. To ještě neexistovalo veganství. A to bylo láďovo maso. A říkal jsem, nikdy to neříkej. A byla to naše kočka. My jsme vyrostli v Českých Budějovicích, že to plně jako jiný svět. Tam. To vlastně spousta lidí neví, že vy jste spolužáci z Gimplu, kde jste spolu 8 let byli v jedné třídě. Je to tak. Tam možná... se lidi ještě zdraví, sousedi se znají. Tam je svět ještě v pořádku. Je to tak. To je možná velký otazník, který jsem možná mohl říct na začátku, proč jste tady vlastně vy dva spolu, že jo? No, to protože vy se znáte, jste oba dva z Českých Budějovic původem a chodili jste spolu na gymnázium. A Jitka byla premiantka, to je zábavný, že já teď píšu ty knížky a Jitka dělá modelku, ale vlastně bych nám, ne, opačný vývoj bych nám nesoudil, ale já bych se netypnul úplně na to, že se budu věnovat něčemu intelektuálnímu v životě. Tak to máme o sobě úplně opačný ten? Já jsem myslela, že ty jsi byl premiant, nevím. Já měl plnou hubu keců vždycky, to jenom, měl, ale to byl, ježiš, to známky bylo. Tomu neodpovídali. Já se omlouvám, no. Já jsem z učitelské rodiny a to je prostě, jako deformuje člověka. Já mám pocit, že jsme ti i nějak říkali, nebo že, jako, že to bylo na zibíka prostě, že když jdeš k tabuli a všichni jsme věděli, prostě, že před hodinou se bavíme, tak víme, že on neví vůbec nic o té látce, nebo to bylo nějaký, hodně věděl, ale když nevěděl, tak jsme to taky věděli. Až je a prostě vytáhli tebe a ty si tam mluvil prostě třeba 15 minut, ale o ničem. A všichni jsme věděli, že nevíš. Jsem byl výřečnej, no. Ale, ale Český Budějovice jsou prima. Já to tam mám rád. A jenom se ještě k tomu masu se chtěl vrátit, jo. Já vůbec nevím, jako kde vzniklo přesvědčení, že člověk potřebuje maso 5x týdně, jo. To se vlastně nikdy v dějinách lidstva nedělo, že by lidi jedli maso takhle často. To jí možná prostě nějaký inuiti, jo, takhle často maso akorát, ale je to naprosto nepřirozený, že v době, kdy málo z nás, nebo největší poměr lidí, co kdy pracovali ve službách, tak pracuje teď. A prostě jako půlka lidí má nějaký sedavý povolání a zároveň jako jíme maso každý den, to vůbec nedává smysl. Jo. Že na doplnění těch věcí, které potřebuje z masa, ti vůbec stačí maso 2x týdně, tak jako jedli naši předci. Že jo. A to nemusíme jít tak daleko, když se člověk zeptá svých prarodičů, tak mu řeknou, že bylo maso akorát v neděli. No jasně, jo, jako ta strava by měla být pestrá, to znamená, že nic nepřehánět, ničeho by nemělo být hodně a ničeho málo. Luštěniny, no. A my jsme úplně zapomněli na tu tradiční českou kuchyni, což jsou luštěniny. A mrzí mě to, já jsem velký fan luštěnin a brambor, no, a to jsou prýma věci, no. A ještě mě mrzí, že se to téma toho vegetariánství a veganství tak karikuje, jako kdyby to byl nějaký módní výstřelek, ale zapomínáme na to, že to je prostě jednoduše velice ohleduplný k životnímu prostředí, no, a takhle jednoduchý to je. A myslím si, že to je, jako dneska už jsme dospěli tak daleko, že se asi nebudeme nikomu smát, že jezdí vlakem místo auta. Já se snažím prostě velký štraky vůbec nejezdit autem, já jezdím všechno vlakem a je to super, nedám na to dopustit. A nikdo se mi nesměje, proč jsem nepřijel autem, tak si myslím, že bychom stejně měli přistupovat k lidem, kteří se vydali na cestu veganství, že jako je to vlastně ohleduplný. Jo. Chápu, že ne každý to dělá, já sám jim maso jako docela dost. Ale vlastně nenapadlo by mě se posmívat veganům. Jo, tak to určitě to asi, nevím, tak rozumný člověk, aby to podle mě jako nenapadlo. Spíš si myslím, že spousta lidí to třeba dělá kvůli tomu, že to je trendy a že vlastně to nedělají kvůli tomu přesvědčení, ale doufám, že to je mizivý procento, no, že víc lidí to dělá z toho přesvědčení. Asi ne, protože ono je to vlastně docela těžká změna, že kdyby si chtěl být trendy, tak bych si vybrala něco úplně jiného, než změnit celý svůj jídelníček a vlastně je to samozřejmě i dražší, takže kdyby si měl jenom tuhle motivaci, tak mi přijde, nebo není to dražší, pokud to chceš jednoduše, jako přesně, že si budu kupovat jako vyloženě vždycky náhražky a nebudu řešit ty luštěniny a tak dál, tak je to dražší varianta. A tak si myslím, že ta motivace asi tam nebude úplně, že je to trendy. Nebo tak si myslím, že by...
přeargumentoval. Že by to na mě bylo. A i kdyby jo, tak je to super, ne? Jako mě přijde jako výborný z dobrých věcí, který objektivně prostě přináší něco dobrýho do budoucna, udělat trendy věci, to já vítám. Já spíš nemám ráda název veganství. Prostě to já radši řeknu nejím maso a mléčné výrobky, než mě prostě přijde, že to veganství, když někomu řekne, že vlastně to fakt... Taká nálepka už, že? Je to taková nálepka. Přitom to, co vlastně jsem já, by mělo být, myslím, flexitarián, to znamená, že tak jako, že jim míň masa. Teď jsem to řekla určitě špatně. Ale nemám ráda tyhle ty cizí názvy, protože tím, jak tomu člověk nerozumí, jak už si rovnou představí, Bůh ví co. A přitom je to jenom, hej, prostě dneska si nedám do kapučína normální mlíko, ale rostliny. Ale připlatíš si 20 korun za to, to je zločin za bílýho dne, jak ty rostliny mlíka jsou v kavárnách drahý. Já jsem dneska toho byl svědkem před 40 minutama. Prostě kapučíno z normálního mlíka 70 korun a z rostlinného 90. Fakt? No to je ale zločin. Teď to rostliny je třeba třikrát dražší než normální, dvakrát? Záleží, kdy ho kupuješ, no. Tak jako, třeba že... Kaufland má super vlastní ty jako, produkty. Mně 10 korun přirážka přijde fér, ale 20, to už jsem se cukal. To už jsem mračil. Ale nejhorší je, že to nepiju já, ale moje slečna, víš, tak prostě. Jo, aha. Ale je pravda, že když se podíváme třeba, nevím, 20 let zpátky, tak kůže versus koženka. Samozřejmě kůže pravá dražší, že jo? Luxusnější, lepší materiál než koženka. Když měl někdo něco koženkového, tak to bylo brané jako, že to je ten levnější materiál. Dneska, když si budeš chtít koupit do auta eko kůži, což je vlastně koženka, tak si za to připlatíš a bude to dražší než ta klasická. Je opravdická kůže, pane, jo? To je zajímavý. A to se fakt dělají kožený. Veganská nebo eko kůže, no? Tak to jsou věci, které jsou dražší než klasická kůže. Přitom dřív to bylo brané jako to horší. Já nevím, jak jsme se dostali úplně k tématu. V době největší slávy Kolosea v Římě běžným jídlem chudých lidí byly exotický zvířata, protože si velmi zakládali na tom, že tam dělali ty velkolepý zápasy a přiváželi tam zvířata z celé Afriky. A pak prostě to maso dávali chudině, takže chudí lidi v Římě jedli zebry a žirafy a tak. Jenom taková zajímavost na odlehčení. Ještě mě zajímá u Jitky to, jestli teda chápu to přesvědčení toho, že prostě nechceš vykořisťovat, jestli to říkám správně, ty zvířata pro vlastně nějaké svoje potěšení, což dává smysl. Taky jako já teda jako nejsem vegetarián ani vegan, ale taky prostě ten pohled na ty zvířátka, jako pokud bych viděl, tak se mi to určitě nebude líbit a v tu chvíli prostě si řeknu, že hele, nebudu vás jíst. Ale jestli by za tebe bylo úplně v pohodě, kdyby to zvíře žilo ve volné přírodě a ty si to ulovila sama. Protože to byla, já nevím, jak se jmenuje, teda ta, možná Fialová se jmenuje, snad ta lovkyně, jak se tenkrát to řešilo, jak má ten Instagram a Patreon a já nevím, co ještě všechno, možná i OnlyFans, kde se fotí s těma zvířatama. Ona je lovkyně, loví právě v Africe, tuším, primárně zvířata. A tenkrát byla na rozhovoru v DVTV, kde ona říkala, že prostě jo, já zabiju zebru, ale zabiju ji, protože jí s ním. A vlastně to tam jako se snažila nějak jako obhájit, že jí to přijde mnohem lepší, než když půjde do toho obchodu a to zvíře, kuře nebo cokoliv jiného si koupí, protože vlastně to zvíře mělo plnohodnotný v pohodě život někde v přírodě a ona ho pak zabila v tu chvíli, kdy to jako nečekalo, tím pádem jako netrpělo a tak dále. Tak jestli ten argument je jako za tebe OK, anebo vlastně ani ten ne? Hele, já na tohle asi úplně neumím odpovědět. Já jsem začala o tom, že budu omezovat maso, přemýšlet z důvodu toho, že jsem řešila udržitelnost, protože prostě ty emise jsou vysoké a pro mě to bylo nějaký téma. Takže jsem si říkala, hrozně dlouho jsem nad tím uvažovala a vlastně se mi pak k tomu přidalo to, že jsem viděla dokument Seaspiracy a prostě jsem se rozhodla, že to asi nechci, ale prostě na mě nefunguje, že bych se rozhodla úplně z minuty na minutu a okamžitě právě teď přestala prostě jíst maso a stejně tak, jako se znám a nefungovalo to se mnou s dietama. Prostě jakmile já si řeknu, od zítra jím jenom saláty, tak dva dny to vydržím, třetí den si dám hranolky a od té doby už si řeknu, no tak přecházím zpátky na hranolky a kašlu na to. Takže já jsem věděla, že se mi úplně nelíbí, že jim masa vlastně hodně, že s tím úplně nesouzním, když bych to viděla na těch jatkách, ale že pro mě nejlepší cesta bude tak, když se budu snažit to jako co nejvíc omezovat. To znamená, já vím, že jsem udělala líp, nebo že dělám teďko pro sebe líp než před půl rokem, ale neříkám, že si maso třeba, já nevím, jednou za měsíc nedám, když Jasně. je nějaká, já nevím,
když... Masopust. Jednu za rok. Vlastně nevím. Jo, jakože nemůžu si dělat tyhle ty 100% limity, protože to na mě nefunguje. A myslím si, že na spoustu lidí to je taky podobně, že prostě já si radši řeknu, hele, OK, hold, nemůžu být jako na piedestalu, že jsem veganka a že všichni vzlížejte kytce, protože prostě nejsem, to je Ben a podobně. Ale myslím si, že když bude nás takových víc, tak vlastně mě jde o ten celkový dopad. A ten je vlastně jako za mě je mnohem lepší než před půl rokem, který jsem dělala, a tak je to za mě jako fajn. Takže co se týká toho lovu, to jsem trošku odběhla, jenom jsem tím chtěla vysvětlit, že nejsem vlastně úplně jako, jako úplně vyhraněná a že jako jsem hodně, ale ne úplně. A já osobně bych zvíře zabít nedokázala, takže ani nedovedu odpovědět na tuhle otázku, protože si vůbec nedovedu představit, že bych, jako jestli bych, jestli by za mě bylo v pohodě prostě potom sníst to, co jsem zabila. No, nevím. Takže u jeho Čecha spíš výjimečný přístup. Já jsem pár zvířat zabil ve svém životě a... Jsi pár zvířat zabil? Si, jo, a to vlastně, době, tak řídíš, můj otec měl takový specifický přístup k výchově, tak jsem prostě zabil králíka třeba a tak. A pak jsem, no to není dobrý příběh, ale prostě sražená kočka, která umírala, tak jsem jí prostě dobil. A to je jedno, to nechci vyprávět jako vtipnou anekdotu, ale mám tuhle zkušenost, jo? Když vidíš, že se to zvíře trápí prostě kvůli něčemu, co mu způsobil člověk, tak ho tam jako nenecháš umírat v bolestech. Ale mně přijde, že přesně tenhle extremismus, který Jitka nepopisuje, ale vlastně nevyznává, tak je problematický. Víš, že já mám taky ohromně rád tenhle ten rozumný přístup říct, hele, tak pojďme se pobavit o tom, co je nejhorší, hovězí, tak pojďme omezit hovězí. A zároveň je tu ohromný prostor pro zásahy vlády a Evropské unie. Jo? Třeba prostě omezení klecových chovů. Já úplně chápu, že prostě spotřebitel, který musí otáčet každou korunu, tak nemůže, prostě nemá na to kapacitu, aby řešil to, jestli ty vajíčka jsou z klecového chovu, když jsou o 20 korun levnější. A to nemůže očekávat od lidí, prostě, že si vezmou na svá bedra všechna břímě světa a budou to řešit z vlastní iniciativy. To nejde, to není v lidských silách. Ale proto máme vlády a proto máme Evropskou unii, aby tyhle i nepopulární rozhodnutí mohla činit. Jo? Jako je prostě zákaz klecových chovů slepic, což je podle mě úplně skvělá věc, protože vím, že nikdy by to nepřišlo ze spoda, že by se lidi rozhodli všichni, že budou kupovat dvojnásob drahý vajíčka. Jasně, no. Ale to je podle mě jenom u nás, ne? A tím pádem se vlastně pak zase můžou dovážet ze zahraničí. Pokud... Jo, tak to nevím. Já si nejsem jistý, abych nekecal. Přesně tak, ale myslím si, že se to tenkrát řešilo, že se vlastně když se zakážou u nás, tak se sem budou dovážet z Polska a z jiných zemí, že jo? A tím no to se řešilo, že by to muselo být vlastně, prostě plošně, no, plošně celo evropský. Zvlášť, jsme jako v Evropské unii prostě. Tak to je pravda, že teď jsem byl, teď jsme byli u Petrovic, myslím, taková minizova je tam a kupovali jsme tam domácí vajíčka, respektive měli tam za tím u toho nějakého kiosku, kromě toho, že tam prodávali limonádu a pivo, tak tam měli napsáno, že mají domácí vajíčka a bylo tam 7 korun za jedno. A říkám, to je super, tyjo, prostě, protože normálně jako z volného chovu v Kauflandu stojí prostě 10 korun za jedno. Tak říkám, to je super, tak jsem to tam říkal domče, že si to koupíme, a paní za mnou ve frontě říká, 7 korun za vajíčko, to je strašně drahý. A říkám, no normálně v obchodě stojí 10, že jedno. A ona, to ne, to tolik nestojí přece. A já říkám, no ty z volného, jo? A ona, aha, to mi nekupujeme. No. No přesně, a protože já tomu věřím, já jako nějaký neosazuju, ale prostě spousta lidí takovýhle věci vůbec neřeší a mají jiný jako trouble, jiný starosti. No. Já si myslím, že mně se hrozně líbila ta myšlenka toho, že prostě všechno musí jít ruku v ruce. Jo? Ve chvíli je třeba hrozně zajímavý, že se udělal, nevím teď, kde to bylo, jestli to bylo zrovna v tom Finsku, dělal se nějaký pokus, že dáš, víš co, pokud chceš začít jíst vegetariánsky, tak musíš občas hledat, prostě chvíli to trvá. Ale oni udělali pokus, že naopak udělali vlastně na meníčku, že na první stránce byly jídla, které jsou bez masa a bez živočišního, z živočišních produktů a tak dál, blablabla. A vlastně jak to pro ty lidi byly najednou? Na první stránce zjistilo se, že mnohem častěji si to lidi objednávají a tak dál, že vlastně hrozně záleží i na tom, jak pohodlný a přístupný to uděláš tomu člověku, že vlastně přesně pokud se dostaneme dál a budou ty alternativy stejně tak, jako jsou i teďko přesně, já jsem hrozně ráda za Kaufland, budou ty alternativy cenově dostupnější, tak jsme
prostě někde jinde, že jo. Tak jako na tom hodně záleží, to přijdeš do obchodu, že jo, a nejvíc kupuješ výrobky, které jsou jako v úrovni očí, prostě to je taková ta zlatá pozice, ale jaký výrobky tam dávají nejčastěji, ty, na kterých mají největší marži, protože se jim to prostě vyplatí. A pokud chceš najít takhle nějaký speciální koutek, tak to bude někde tamhle v rohu, kde budou ty potraviny na jednom místě a tam si je jako najdeš. Takže většinou tam zavítají ty lidi, kteří už vyloženě prostě se rozhodli být vegani a ne někdo, že by tohle teď to tady vidím, vyzkouším to. Takže tam je to jako takhle jasně nastavený. No. Viděla jsem i teďko, že jsou, že častokrát, pardon, pánové, já musím jít blíž, že jsou i jako právě ty neživočišní produkty v těch slevách a já třeba si ujíždím na těch vlašských salátech a těchto věcech a česneková pomazánka, takže já jsem jako nadšená, že jsem našla bez masí tyhle varianty. A... To jsme tady měli dát česnekovou pomazánku rohlík. A... To byste, pánové, asi tady dlouho se mnou nebyli. No, tím to nemá rád takhle, když večer mám takovou mrsnou. No, takže mi to hrozně vyhovuje, jsem byla i sama ráda, že to tam je v té slevě a že tam je vidět a lidi na to jako můžou. Hmm. Já si myslím, že jako určitá skupina lidí je alergická na takový to vyzývání, třeba jako k tomu veganství, že to je strašně špatně podaný, že s někým někde je rozhovor a ten říká, hele, všichni by měli být podle mě vegani a pokud nejsou, tak je to jako špatně. Že pokud je někdo vegan a teď mu to jako vlastně nejenom, že mu to nějak pomáhá zdravotně, protože mu to může pomáhat zdravotně, tak mu to pomáhá i vlastně, že se cítí líp, jakože vlastně pro tu přírodu něco dělá, tak by to měl říkat, jaký to pro něj přináší výhody a jaký mu to dává smysl. A ne jako takhle vlastně vyzývat ostatní, protože je to takový nátlakový a ty lidi si řeknou, ten, co ten do mě tady má k něčemu vyzývat. Prostě. Na truc proti tomu půjdou. No, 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 že to spousta lidí dělá takhle. Prostě. Je, vždycky, když budeš někomu říkat něco extrémního, tak je to strašně těžký, než já fakt říkám, já jsem začínala s kapučínem s rostlinným mlíkem a vlastně jsem zjistila, že mi to hrozně chutná, ale to, nebo že to nepoznám prostě, takže každý ten krok je lepší, než když to neskusíš a to si myslím, že by měl být ten, ta cesta a ne to, že říct, hele, ale dneska jsi si zase dal maso, no ale prostě pětkrát jsem si ho nedal, kámo. A tady je takový problém, že se těchto důležitých témat občas jako chytne taková skupina velice militantních lidí, kteří jsou hodně slyšet a pak se stanou symbolem toho, jak je to téma prezentovaný. A to se nám děje třeba s feminismem, že jo, že symbolem se stává to, co si prostě jako žádná rozumná feministka ani feminista nemyslí prostě, že by jako muž neměl podržet ženě dveře, to je absurdní, jo? No, možná jednou někdo vyhrocený vypustil, ani to nemyslel vážně, ale stane se z toho symbol. A stejně tak prostě, věřím tomu, že drtivá většina veganů je naprosto rozumná, ale pak se najde pár těch buřičů, který prostě píšou těm lidem, co si vyfotili řízek, že jsou vrazi. A zase se bohužel z nich stane symbol celého hnutí. A to není fér. Jo. Mně přijde, že prostě žijeme v době, kdy vždycky vybíráme ty extrémy a zapomínáme na ten kontext. A s tím já bojuju dlouhodobě. Že já, když čtu noviny, tak čtu o těch extrémech, ale nevím, jestli je to trend. A to se vždycky musíme ptát, jo. A s tímhle já mám problém. No, protože tolikrát jsem byl jako v nějakých oblastech, kde jsem přesně jako čet o těch extrémech, ale zjistil jsem, že to vůbec není trend, že mě to přivedlo k jako takovým no, jako rozvaze, která bych řekl, že nám trošku chybí. A i se to projevuje třeba u jednotlivých lidí, že často jako celá kauza založená na jedné větě, kterou ten člověk řekl a podle mě je i zřejmý často, že ji jako nemyslel doslova. Jo. Roman Primula řekl, ať lidi počítají, že možná budou zavřený hranice 2 roky. To byla ohromná kauza. Já si pamatuju, nějaký novináři se mě ptali, co si o tom myslím, že teď 2 roky nebudu cestovat. Já jsem říkal, já si o tom myslím, že pan Primula je unavený, nemá hodně práce, prostě tak mu jako ujelo nějaký takové vyjádření, nikdo neví teď. No, takže prostě nemám rád, když se lidi chytají za slovo a přijde mi, že zrovna u toho veganství se to často děje a že tak se to jako smete ze stolu, že to sáký magoři prostě militantní, ale nejsou, že jo, to prostě drtivá většina lidí je normálních. Je, ale jak říkáš magoři militantní, tak já to mám, moje babičky, kamarádka, se kterou si každý ráno volají, babičce volala a řekla jí, že si myslí, že to mám z toho Řecka, že jsem součástí nějaký sekty. Takže u nás jako na jihu se teď asi šíří, že jsem součástí řecké sekty a právě proto teď nejím, nebo jim míní živočišných produktů. Takže počkej, až to vyjde někde v bulváru. To pak bude no, pravda. Jako. Jsi nebo nejsi? Samozřejmě, že jsem, ale že to vypátrá jako kamarádka mojí babičky je docela hustý. A to je hodně blízký zdroj, protože to je kamarádka babičky, mojí kamarádky. To je prakticky už ověřený u mě. Takže už tam skoro patří i Láďa na ty sekty. No, je to tak. Je mi to blízko, tohle téma. No.
No, já si myslím, že by si lidi měli vypnout ty sociální sítě a jít ven. A tam se to teďka hodně řeší, že třeba máš dvouhodinový rozhovor a někdo ti vystřihne 15 vteřin z toho a to se začne šířit, že někdo se k něčemu vyjádří, ale on to tam rozebírá 5 minut prostě, ale lidem se hodí těch 15 vteřin. To je extrémní problém. No. A jediný řešení je, a nikdo nekoukne na ten celý rozhovor, kde ten člověk to jako rozvíjí a vlastně vysvětluje, nebo celou tu myšlenku řekne. Ne, to už nikoho nezajímá. Jediný řešení je přestat klikat na ty titulky, ale to zase se prostě nenaučíme, že jo, všichni neklikat na ty titulky, protože je pochopitelně, že je to poutavý, že jo, prostě. Ale tak se vytváří ty titulky, prostě aby lidi na to klikli, že jo, prostě takhle každý, kdo vytváří jakýkoliv titulky, ať už na YouTube, novinách, tak to vytváří tak, protože ví, na co ty lidi klikají, že chtějí něco, jako co zaujímá. No, ale to je prostě jako jaderný zbrojení, že jo, že prostě jako jeden s tím začne, s těmhle clickbait titulkama, ano, a druhý prostě musí taky, jo. No za chvilku se na to zvykne. A kdyby všichni přestali, tak zase jako je to na stejný úrovni, jo, ale teď už to musí dělat i seriózní média, protože nikdo neklikne na titulek rozhovor s Danou Drábovou o bezpečnosti jaderné energetiky. jo, musí tam být prostě na Ukrajině můžeme zažít druhý Černobyl, jo. I když pak Dana Drábová říká, ale je to krajně nepravděpodobné, protože při současné... No, prostě to je velký problém. A nemůžou za to novináři. Jo? Můžou za to prostě ta ekonomická rozvaha těch médií a to, že prostě lidi neklikají na normální věci. A mně přijde, že si často stěžujem. Já mám vystudovanou žurnalistiku a spousta mých kamarádů jsou novináři. Jo? Že si stěžujem, jak vypadají média, jak vypadá nabídka supermarketů a tak dál. Ale zapomínáme na to, že jakmile ty věci začneme kupovat, tak do týdne jim bude věnovaný celý slevový leták jenom zdravým produktům, protože to lidi chtějí kupovat. Jakmile začneme číst pozitivní zprávy, jakmile začneme číst zprávy, které jsou hluboce analytické, okamžitě budou v blesku prostě a tak dál. Že to jenom reaguje na tu poptávku toho publika. A no, určitě, určitě. Jo, že to není řízený zhora jako nějaká konspirace, že by se tady někdo rozhodl, že nám bude dávat hnusný jídlo a špatný zprávy, to je jenom proto, že na to klikáme. Přesně, když nebudeš klikat na ty titulky, že jo, tak oni začnou psát jinak. No. Já klikám jenom na reklamy, co mě štvou, oni za to pak musí zaplatit. Jo, to je pay-per-click. No. A v tom je jako strašný rozdíl, že jo, když na iDnes kamkoliv a tam prostě oni žijou z té reklamy, takže když klikneš na ten článek, tak mají další peníze z té reklamy, ale ve chvíli, kdy přijdeš na nějaký médium nebo kamkoliv, kde to je jako za platební bránou, tak tam už nemusíš hrát na nějaký jako klikatelný titulky. Tam už prostě lidi zaplatili, žádná reklama tam není. Ty už je nemusíš nutit do toho, aby na to klikli. Lidi za to platí, takže vlastně kliknou, protože tě to jako zajímá. To samý noviny. Na novinách největší clickbaity jsou na titulní straně. Když přijdeš do trafiky, tak nikdo si to tam neprochází. Prostě tam už ti to je jedno, jaký článek si přečteš. Takže si myslím, jako, že to je prostě jenom o tom, jako přitáhnout ty lidi a kde už to nepotřebuješ, tak ty clickbaity jako nejsou. Často, že jo, nevím, když to vezmu u nás, tak na YouTube taky dáme nějakou prostě jako zajímavou větu, co ten člověk řekl v tom rozhovoru, ale když to dáme na Patreon, tak nevím, tak tam klidně dáme jméno toho hosta, nebo tam jako skopírujeme to, co je na YouTube. Ale vlastně, kdybychom tam dali jméno hosta jenom, tak se nic nezmění. Prostě ty lidi jako na to tam podle mě kliknou stejně. Já bych to přestal číst úplně. Jako fakt, to je takový moje nový téma. Já jsem prakticky přestal přispívat na sociální sítě posledních půl roku. A stalo se mi to, když jsem šel do Santiago de Compostela v říjnu, našel před 10 lety a teď jsem to zopakoval. A najednou ten první týden, jako jsem takový hrozně dlouhý dny a pořád jsem se s někým bavil a byl to takový jako přítomnej jsem tam byl a říkal jsem si, čím to je, že mám tenhle pocit. Jo. A jsem si pak uvědomil, že jsem ten týden vůbec nekoukal do mobilu, ale vůbec. Jo. A pak jsem páka něco napsal z té cesty a už jsem zase k tomu byl prostě jako připoutaný, teď ty komentáře, že jo, a ty lidi očekávají ještě, že jim musí odpovědět, ale já komentáře teda nečtu už dlouho, nebo je čtu úplně minimálně. No a normálně jsem tak přirozeně dospěl k tomu, že už to prostě nechci mít ve svém životě, jo. A já zase pak najdu nějaký kompromis, já vždycky potřebuji si vyzkoušet jeden extrém, druhý extrém a pak najít něco mezi tím, ale já si myslím, že prostě na těch sociálních sítích se cosi stalo špatně, že se to jako zvrtlo k tomu, že dneska už drtivá většina lidí nevytváří žádný obsah, jenom to pročítají a nějaký komentář napíšou jenom tehdy, když je něco tak naštve, že to nemůžou vydržet a musí to tam napsat. A zavede k absurdní situaci, kdy už tam jsou jenom nesouhlasní komentáře, ale i úplně jako věcí, kde bych to vůbec nečekal. A já jsem třeba teď udělal takový projekt výletní mapa typů, která prostě typy na výlet po Česku. A jsou to typy, které jsem získal od lidí ze sociálních sítí a začal jsem s tím před 3 roky. A tehdy mě lidi prostě naposílali asi 500 typů a já jsem jenom naházel do mapy a zveřejnil jsem tu mapu. A tehdy před 3 roky lidi psali, jo, to je super a tak dál, hele, díky moc, jo. A hodně lidí se to oblíbilo a začalo podle toho cestovat. A tak jsem byl před měsícem nemocnej a věnoval jsem se tomu, že jsem během měsíce
tu mapu doplnil a ke každému jednomu místu týdne, ke každému jednomu místu jsem napsal anotaci. A věnoval jsem tomu fakt jako spoustu času. A tak jsem to zveřejnil, že to je to hotový. A už nepřišel ani jeden pozitivní komentář. A už přišli jenom komentáře, co tam mám blbě, co tam mám doplnit. Hmm. A když už jako lidi, ta výzva byla, jestli vám tam něco chybí, nebo byste to tam rádi jasně viděli, tak mě napište. A lidi ani, víš, že by třeba psali taktně, jako, hele, díky moc, super mapa, já bych tam ještě ráda viděla, ale už jenom rovnou psají, no, úplně ti tam chybí a tak. A úplně to se změnilo. A to před třemi roky takhle nebylo. A podle mě je to proto, že už lidi musí být jako úplně nasraný, aby něco okomentovali, jinak mlčej. Já jsem tu mapu objevil dneska a je super, takže pokud ji někdo chce vidět, tak koukněte na Ladíkův profil na Facebooku, je to tam jeden z posledních příspěvků a stojí to za to. Nebo zibura.cz/výlety. Jo, jo, to je vlastně pravda. To je jeden z posledních příspěvků vůbec. Já se trochu bojím jednoho fenoménu a to, který jsem si všimla, že Michal Kořenář, můj kamarád a náš taky kamarád ze školy, což je strašně chytrý člověk, vědec, působí prostě v Holandsku, teďko v Americe a tak. Z Budějovic nebo z Čeveu? Taky z Budějovic. Jo. Tak ten mi řík, ten vlastně asi před rokem opustil sociální sítě, že prostě, že zůstane jenom na Twitteru kvůli svojí práci, protože ta věda tam je na Twitteru samozřejmě jako velký téma, nebo potřebuje se tam propojovat, ale jinak, že nepotřebuje Facebook, Instagram a podobně. A já jsem vlastně chápala tu jeho rozhodnutí a na druhou stranu mám trošku strach, že kvůli přesně tomuhle, jakmile ze sociálních sítí ale zmizí chytrý lidi, tak bude prostě průšvih. Protože se tam budou lidi jako hádat, bude tam ohromná masa. No, budou tam lidi se taky hádají, ne? No, jakože já si myslím, že potřebuješ tam mít vždycky někoho, kdo do toho řekne i ten rozumnější názor, než to, že se tam budou vlastně lidi hádat mezi sebou a že jakmile začnou odcházet prostě no, lidi, hele, který jako se snaží nějakým způsobem se třeba nehádat nebo nějak něco vysvětlit, takže jich tam bude méně. Já se obávám, že tam že ty lidi jako nemají už potřebu se zapojovat. Když tam vidíš, že už tam je nějaký vloženě jako rage v komentářích, tak jak říkáš, ten jako chytrý člověk už necítí tu potřebu jako se tam zapojovat, pokud to není nějaký troll vloženě, který tam chce jako se z ní dělat legraci. Nevím. Nechci říkat, jako, že já jsem chytrý člověk, ale prostě já třeba se vůbec jako nezapojuju do těch konverzací, protože vím, že to nemá cenu. Že ať jako napíšeš cokoliv vlastně, tak tě ty lidi sežerou. Protože vždycky bude někdo, kdo nemá stejný názor. Jako a kdybych napsal, že tvoje matka pila v těhotenství, tak tě to nasere natolik, že mi odpovíš. A to je ono prostě. Jako, no, když tě něco kam, fakt jako, pokud bychom to napsal teď jako na můj zeď, na můj profil na Facebooku, tak pravděpodobně jo. Ale pokud bych to objevil někde jako 150. komentář pod nějakým příspěvkem, který nevím, že někdo sdílel naše video a něco takového, tak bych se tam asi nevyjadřoval. Asi bych si řekl jako asi, no, tak to je idiot. Protože jsem zvyklý pracovat s těma názorama velkého množství lidí. No. Ale já naprosto souzním s tvrzením, který nevím, odkud mám, ale někde jsem slyšel, že člověk jednoduše není připravený na to slyšet tolik názorů, tolika lidí na svoji osobu. Mně to je úplně jedno, co si o mě ty lidi myslejí, ale vadí mi, že jsem s tím konfrontovaný. Já fakt prostě tak ať... Jo, a je to prostě stresující, protože to k tobě přichází ze všech stran a to já nejsem politik, třeba já vůbec si nedovedu představit, jak to mají ty politici, jako co k ním musí přicházet. A to nikdo není připravený, aby prostě poslouchal, jako jak na ně lidi pokřikujou a jak o něm píšou úplně hrozný věci. A proto prostě si myslím, že se ukázalo, že ty sociální sítě jsou slepá cesta, že na tohle lidstvo není připravený. Že jsme zkusili propojit všechny, ale ukázalo se, že to není funkční koncept. Podle mě tohle sledujeme v reálném čase. Fakt. A proto už funguje jenom ten Instagram, který ti ani neumožní tam něco napsat. Tam něco vyfotíš, v tom čtvrci vypadá všechno dobře, že jo. Tam prostě nemusíš mít žádnou kompozici, protože prostě to dáš doprostřed toho čtvrce, vypadá to dobře. Komentáře jsou tam tak nepřehlední, že se tam nejde pohádat. už to nikdy nevidíš, když ti někdo něco komentuje. No a pak ten TikTok, který, já nevím, tomu rozumí Jitka, ale mně přijde, že to je jenom prostě zase jako banalizace toho obsahu těch sociálních sítích, protože pochopitelně velká skupina lidí se dokáže pobavit o jídle a nepohádají se u toho a prostě podívat se na to, jak zpívají a tancujou, tak v tom jsou asi ty sociální sítě v pohodě, ale myslím si, že prostě se ukázalo, že řešit tam složitější témata je nad naše síly.
Mně vždycky přišlo, že ty využíváš ty jiný sociální sítě jako Instagram spíš ve stylu Twitteru, že tam píšeš, vlastně na Twitter nemůžeš napsat další text, ale že tam vždycky píšeš jako nějaký příběh, nějakou informaci, ale dáš to na ten Instagram. Jako Twitter si nikdy nepřemýšlel, že no. Bys si, protože já samozřejmě diskuze tam jsou šílený, jako všude, ale přijde mi, že to je zajímavý zdroj informací, že si tam navolíš třeba novináře, který máš rád, nebo teďka, když se řeší situace na Ukrajině, tak nějaký zpravodaje, který jsou přímo na místě a můžeš dostávat ty informace de facto nejrychlejš a přímo jako z místa toho dění. No. Tak to mi přijde dobrý, ale jako diskuze to člověk neřeší. A já je právě nechci nejrychlejš ty informace. Já chci, aby ty informace prošly tím sítem toho, že co je fakt důležitý, se k tobě nakonec dostane, když si přečteš, já nevím, Respekt nebo Reportér nebo Deník N. A já nechci. Mě to fakt, jako mě to vlastně hodně věcí nezajímá. A zajímají mě ty věci teď to nemůžu říct, protože by to někdo vystřihnul. Jo? A mě nezajímají živelní katastrofy třeba. Jo? Zjistím, kde tohle... Já posílám peníze na Člověka v tísni pravidelně, oni mají prostě jako konto, kde okamžitě tam ty peníze můžou poslat, protože jsou tam nashromážděný, je to efektivnější, než posílat prostě SOS Haiti a SOS Ukrajina, byť jsem taky poslal. A zároveň já nepotřebuji prostě jako vidět analýzy, kolik tam umřelo lidí a tak, jo? Protože mi to nic nepřináší do mého života. A přijde mi lepší věnovat ten čas tomu, aby si člověk přečet něco nadčasového, prostě, aby si přečet nějakou klasickou literaturu, aby si přečet prostě nějaký populárně nauční věci, protože tomu umožňuje ten svět vnímat v kontextu potom. No. Takže já prostě nechci znát ty aktuality. A měl jsi to tak vždycky? Ne. Ale to je takový období moje teď. Prostě. No a když jsi to změnil, jako jestli jsi byl předtím takový, že jsi fakt sledoval ty informace hned, jak chtěl jsi být jako v obraze, a když se to jako zlomilo, kdy už si toho měl dost a začal si přesně spíš číst jako knížky a nepotřebuješ to mít teď, ale přečteš si nějaký týdeník, kde ti to shrnou. To se mi děje už dlouho. Prostě já jsem strašně nesystematický člověk a mě nedělá dobře, když na mě útočí moc informací. A už jenom to, jak mě píše prostě to množství lidí na těch sítích, tak mě úplně vytěžuje a vlastně nepotřebuji ještě si přibídat další sítě k tomu. I když já vidím jako spoustu výhod, jo, těch sociálních sítí. Já jsem poznal spoustu skvělých lidí díky tomu. Spoustu lidí jsem jako navštívil, kteří dělají něco zajímavého a tak dál, ale přijde mně, že ta daň, kterou za to platíme, je čím dál větší. Ale mě zajímá, co si myslí Jitka o tom, ta tomu rozumí víc než já. Sociální sítě. No tak to je docela velký téma. Já si myslím, já se vrátím k tomu, jak jsi říkal, že rozumím TikToku, tak chtěla bych to uvést na prvou míru. Já jsem byla na TikToku aktivní asi půl roku. A teď už jsem tam nebyla roka půl. Ale vím, že se mi hrozně líbilo to, že jsem si uvědomila, že když jsem třeba scrollovala na Instagramu nebo na Facebooku, tak jsem vlastně scrollovala před spaním a vlastně jsem si šla lehnout s takovým jako horším pocitem. Máš pocit, že lidi mají lepší život, že třeba na Facebooku se lidi hádali, nebo bylo to takový, jako máš pocit trošku závisti a určitě a oni toho zvládli víc a než já a furt se porovnáváš. A já jsem si říkala, tyjo, já tady už prostě třeba půl hodiny, tři čtvrtě hodiny koukám na TikTok a já to vypnu a jdu úplně jako vyklidněná si lehnout. A najednou jsem si uvědomila, že je to pro mě něco, jako kdybych koukala na přátele, protože ten TikTok, já nevím, jak teď vypadá TikTok, protože tam prostě nejsem. Ale TikTok funguje na algoritmech, to znamená, pokud si teď někdo stáhne TikTok a začne na to koukat, tak si bude myslet, že jsou to kraviny a musí to člověk opravdu jako vydržet a chvíli jezdit, aby ten algoritmus pochopil, co tobě se líbí a pak ti bude dávat vyložně ten obsah, protože to obsahuje tam prostě strašně moc. Takže oni nejdřív potřebují takovou tu vylučovací metodu zjistit, jestli se ti líbí, že když to tam bylo hrozně často, když máš mravence na zemi a nakreslíš před něj prostě tuškou čáru, tak maravenec bude obcházet tu čáru. Jo. Jako, víš, a jsou to jako blbosti tímhle ty si musíš projít, co tam na začátku bude. A pak se ti opravdu jako vytvoří poměrně obsah, který tě zajímá. Takže já jsem tam dokázala zůstat hrozně dlouho a já jsem měla jako ten algoritmus takovej, že jsem tam měla jenom takový ty vtipný videa. Prostě jenom, sranda, někdo si ze sebe dělá srandu, budeš tam mít prostě, nevím, koťata. Víš, jako já jsem to měla opravdu úplně takový jako čistý a já jsem šla s úplně čistou hlavou spát. Neměla jsem pocit, že bych komukoliv měla závidět, prostě měla jsem jenom pocit, teď jsem se jako pobavila, uklidnila, jdu si lehnout. A to se mi na tom TikToku tehdy líbilo, že jsem měla pocit, že prostě mám z toho fajn náladu, můžu u toho klidně spát a
A vlastně mi ani nevadilo na tu síť tvořit, protože to bylo prostě hrozně uvolněný a uklidněný. No, já s tebou úplně souhlasím. Normálně si to vypněte, ten Facebook. Já jsem to fakt udělal, já tam teď prakticky nechodím a je to super. Prostě mně se žije líp, jako takhle to je. Bohužel je to pro mě určitá část mojí práce a vlastně mě vždycky bavilo tam ty věci psát, jo. Že to mě fakt baví, protože si zkouším ty krátké texty, zdokonaluju se v tom, naučím se hledat pointy báječně, že vidíš v reálném čase, jak na to lidi reagují, takže jsem si často zkoušel třeba nějaký úryvky do knížek, tím, že jsem je zveřejnil na Facebooku a když jsem viděl, že na to lidi reagují pozitivně, tak jsem to použil a tak dál. Takže takový jako píseček pro člověka, který se věnuje psaní, je to super a chci v tom pokračovat. Já jenom si teď dám takový jako oddych, abych načerpal tak jako novou energii a abych se jako zase trochu posunul k tomu, že na ty komentáře nevděčný budu kašlat. Ale přijde mně, že se to prostě úplně utrhlo z řetězu, ty komentáře. Takže já bych chtěla říct, od teďka všichni budeme odpovídat na Láďovy příspěvky, protože jestli odejdeš z Facebooku ty, tak já půjdu taky, no. Protože já se na ně vždycky těším. Takže my teďka všichni budeme komentovat. Ne, já to myslím vážně. Takže budeme ti psát hezký komentáře, aby nás bylo víc a přebyli jsme ty negativní a vrátili jsme Láďu Zibudu zpátky na Facebook, yes. No, ne, to já se vrátím sám, to já mám takový období teď. A já se i zkoušel jsi takový věci, teď jsem třeba takový týden, když jsem zkoušel být konfrontující k lidem, co mě serou, to bylo zajímavý. A já se fakt smůl, že jsem potkal jako spoustu prostě lidí, se kterými se nám úplně ta spolupráce nepovedla v uplynulým měsíci třeba. A třeba se teď stalo prostě předevčírem, že jsem jako parkoval někde a na místě, kde se smí parkovat a zahradili mě tam dvě stěhovácký auta, který mě znemožnili jako vjet toho parkovacího místa. Tak. A nechali tam číslo, jak jsem volal, prostě oni říkali, jo, já tam pošlu chlapy a teď jsem čekal 5 minut, 10 minut, pak přišli chlapy, teď odparkovali jedno auto, odparkovali druhý auto a mě tam třeba 20 minut prostě uvěznili takhle. A ten řidič nic neřekl, on ani nepozdravil, ani se neomluvil. Tak jsem říkal, omluva se přijímá. A pak se ještě zavolal jeho šéfovi a říkal jsem, hele, já bych ocenil příště, když mě zablokujete na 20 minut. A oni stáli v pěší v zóně a v zákazu zastavení. Jo. Když mě zablokujete 20 minut, aby se ten řidič omluvil váš. A kdyby se tohle odehrálo na Facebooku, tak mě úplně pošle do hajzlu. Jo. A ten šéf normálně řekl, jo, to máte pravdu, to by se hodilo, tak se nezlobte. Hotovo, prostě jako vyřešeno, víš? A prostě jakmile je v tom ta mezilidská komunikace jako jiná než písemná, tak to prostě funguje líp. No, protože slyšíš tón toho hlasu, jo, vidíš ten je kontext. Je to víc osobní, protože nejseš tak anonymní. Už voláš někomu na konkrétního číslo a není to anonymní profil, za kterým se může skrývat kdokoliv. Z těch písmenek nepoznáš nic, prostě, jo. A mě třeba, když někdo napíše 5 otazníků, tak mně to přijde úplně, jako kdyby křičel na mě. A zase někdo jiný to má tak, že píše 5 otazníků, nevím, protože má rozbitý otazník třeba, nebo, jo, ale vždycky přijde, že tam někdo takhle naťuká na tom hajzlu, prostě, pardon, sedí na toaletě, teď to tam ťuká, prostě, jenom aby se jako zabavil. Ale někomu tím zkazí prostě den celý, jo, ale svým hnusným komentářem. Takových videí bylo spousta, že? Takový to... Chceš to zvednout? No je to hrozně těžké. Ono to je totiž, je to mokrý, tak je to přisátý. Ale je to fakt těžký teda. Teď tu budete mít kroužek. No. Okay. Ne, to zvládne ten stůl. Takhle, kroužek bude, ale hlavně možná nebudeme slyšet. Ten stůl to zvládne, to už je zvyklý. Dobře. Seberu ti ubrousky a pak ti dám nový. Jsem koukal, jak to Láďa utírá. A přelil jsem. To byl takový ten test ve Zlatovásce, ne? Jestli slyší hlasy zvířat. No on totiž se naplnil nějakého toho lektvaru, který byl učen jenom pro krále. A on vlastně si tam štěbetali nějak zvířata něco, že on se soustředil na to, jak oni si povídají a přelil skleničku. A on ten král poznal vlastně to, že on mu jako vypil ten lektvar a že rozumí řeči zvířat. Mm-hmm. Jiříku, přelil jsi. No, jak se to jmenovalo? No, Zlatovláska to byla, ne? Zlatovláska. To je taky pohádky. To je tvoje? To je moje oblíbený téma. Já vůbec neznám pohádky totiž. A přijde mě zajímavý. To mě přijde jenom zajímavý. Já jsem dneska nějaký s nimi negativně naladěný. Ale přijde mě zajímavý, že měníme hodně věcí v moderním světě a neměníme pohádky. Že pořád těm dětem prostě vyprávíme ty úplně jako šíleně stereotypní věci. Já prostě nechci jako svojí dceři číst pohádku o jako princezně, která celý život čeká, až za ní přijde ten princ. Mně to přijde úplně jako, že to je hrozná díra na trhu.
Napište někdo pohádku, prostě jako nějakou moderní. Takovou moderní, jako pro 21. století, ne? Že jako princezna chvíli čeká, jak na, až přijde princ a pak se na něj vykašle a odevře si nějaký podnikání svoje a je šťastná sama prostě. Jako, nebo těch princů to čeká víc, naše děti. Nebo přijde víc princů, nebo zjistí, že se jí víc líbí princezny. Prostě víš co, jakože učíme tohleto vnímání toho. A třeba takové pohádky vycházejí teďka, akorát je nemáš načtený. Možná. A nebo je to třeba pro tebe jako výzva napsat pohádku. No ty jsi spisovatel, že jo? Jsi, no, já o tom, ty jedinej z nás no, je tady spisovatel. Podle mě musíš mít nejdřív děti, aby si dokázal napsat hezkou pohádku. Víš, ty jsi prostě fušoval do něčeho, čemu nerozumím. Ale já si nejsem úplně jistý. Já teď mám jako malý dítě a už mu čtu nějaký pohádky a dost je upravu a říkám si, že až začne jako víc vnímat ty slova a nebude to jenom, že jako vidí otevírací si pusu, tak že mu já se nebudu moc číst, protože já se často upravuju takovým tím jako pubertáckým stylem s prostým a takhle. A myslím si, že to pak už jako nebude dobrý, až to bude vyprávět ve školce třeba dalším kamarádům. No. Já si myslím, že bys toho mohl udělat stream, protože by mě zajímaly přizprostlý pohádky v tvém podání. Nebo jak jsi to říkal. No, nebo prostě tam říkám nějaký věci, že jo, prostě takový ty komentáře, jako že tam něco nedává smysl, prostě do zvířátka, že jo, na vander a prostě se srknu, tak to je za kravinu. Prostě, že jo. Pak je zastřelí ta paní, co říká, co v přírodě, to je v pohodě. No můj otec, ten rafinovaně využíval příběhu o Méďovi Pusíkovi a to mě bylo třeba 5 let, jo. A můj otec vždycky, když jsem dělal něco jako špatně v svém životě, tak vymyslel příběh s Méďou Pusíkem a vždycky je tvrdil, že to je z toho časopisu. A trvalo mi vlastně několik let, než jsem zjistil, že ty příběhy Médi Pusíka se tak podezřele podobají tomu, co já zrovna zažívám ve svém životě. Třeba si pamatuju příběh Médi Pusíka, který se nechtěl mít. A tak vždycky jenom zapnul sprchu a dělal jako, že se myje. Jo. A pak prostě pejsek Belo řešil to, že Méďovi Pusíkovi vyrost nějaký nádor z toho, že se nemyl. A tak mu to chtěl odpálit zapalovačem a nějak prostě Méďa Pusík vyletěl do vzduchu. Jako a tak. A to já jsem hrozně nechtěl, aby se mi stalo. Jo. Tak jsem se začal mejt tehdy a přestal jsem pouštět tu sprchu jenom, aby jsem nedopadl jako Méďa Pusík. Tak to doporučuju prostě, to můžete si dětem takhle na míru. Ale to takhle děti, nebo když je člověk mladší, tak věří všemu, co mu řeknou jako starší. Mě takhle, když jsem byl mladý, řekl bratránek příhodu, co se mu stalo na kladenském akvaparku, že tam stál na tobogán a před ním jeli jela určitá skupina lidí a dali tam prej žiletku jako do té spáry. A po nich jela nějaká pani, ta to sjela a celý záda měla prostě jako od krve, protože se jí tam ta kůže jako, já nevím, jak to říct. No rozřízla, no. Rozřízla prostě celý záda. A tohle mi řekl, že to tam jako zažil. Od té doby já jsem tam v životě nešel na tobogán, že? Když mi to také vyprávěl, protože tam pak stála paní, tu kůži měla u paty a takovýhle. No a teď, já nevím, po 15 letech jsem mu to řekl, jako, jak jsi mi tohleto vyprávěl. Ne, to není pravda, to je tady kladenská legenda, prostě to není založený na pravdě, to se tady akorát povídá. A já celou dobu tomu věřil a nechtěl jsem na ten tobogán jít, ale to podle mě má každý město, tady to ty legendy. To se v Českých Budějovicích taky říkalo. A to samý, jo. A to jsme ani neměli tobogán. Já si pamatuju, že u nás se hodně mluvilo o tom lese, ale já jsem z Máje, takže tak, Braniševský les, ne? Tam bylo spousta, tam bylo jako nějakých... A co se říkalo? Já si to nepamatuju tolik, ale no, pamatuješ si to ty? Máme nějaký strašidelný, je na výletní mafie typu mimochodem, ale jako strašidelný les, kde je legenda, že se odehrála nějaká bitva za 30letý války, kde uvízli vojáci v bažinách a umřeli tam a ty doby tam má jako strašit a prostě mají tam chodit sebevrazy a být tam duchové. Mimochodem, já jsem tam šel v době, kdy jsem to nevěděl vůbec. My jsme asi 15 nám bylo s Peťou Novákem, tehdy jsme šli na kleť, tak já jsem si ho šel vyzvednout tam do tý křemže, prostě, tak jsem vydal, že asi ve 2 ráno z domova pěšky. A šel jsem přes noc přes ten les a prostě to normální les, no. Takže s ním zrovna klikujem. A kdybych už to věděl, že jo, tak se tam budu bát. No. To lidi nakecají věcí. Prostě. A to je spousta, to bylo jak injekční stříkačky v sedadle v kině. Prostě nebo v autobuse. Přesně to se to přitom taky jako podle mě není žádný případ, kdyby se něco takového stalo, že by tam někdo dával úmyslně. Taky se říkalo, že v Libušině, že chodil přes les nějaký ten týpek s motorovkou nastartovanou. To nevím taky, jestli je pravda. Nebo to říkal podle mě ten samý člověk, jako to byl. No, ale to taky nevím, jestli je pravda, ale to jsem bral, jakože... No, prostě, že prostě po lese chodí týpek s motorovkou, jen tak, prostě nic nedělá, ale chodí a straší prostě lidi. Já jsem říkal, no, toho bych asi jako potkat nechtěl. A taky vlastně nemám jako žádný důkaz, jenom to zase někdo říkal. Prostě to někdo říkal a člověk už si říká, tak možná to je pravda. No,
Tak až uslyšíš. A možná bychom mohli šířit ty urban legends, který vedou zase k tomu žádoucímu jednání. Jo? Kdyby se třeba vyprávěli příběhy o člověku, který dal přednost chodci na přechodu. A že chodí chodci po Praze a když dostanou přednost na přechodu, tak ti dají tisícovku třeba. To všichni zkoušeli. Jo. I když teda v Praze dávají lidi přednost na přechodu nejvíc, co jsem kde viděl, mimochodem, jo? V Česku. Jako mně přijde, že jsou velice dohleduplný řidiči chodců. Protože tady je stejně zácpa, takže ono si moc nepomůže. Ono jedeš 10 a ono si myslí, on jede 10 a ty si myslíš, že tě pouští, ale on prostě jenom jede. Že? No, my jsme odskočili od těch sociálních sítí témat a obecně já jsem chtěl jenom doplnit k tomu, že čím dál častěji sleduju ten trend, že si i mladí lidi, že se zbavují smartphonů. A že jdou vlastně k těm starým jako telefonům tlačítkovým, kde nemají internet, možná tam je, ale nedá se jako efektivně využít, protože to nemá že jo, pořádný displej. A to je právě z důvodu, protože nechtějí být online. Že jako jednou za den sednou k e-mailům, udělají nějakou práci, ale když jsou venku, v MHD, na cestách, na dovolený, tak prostě nepoužívají ten internet, protože ty upozornění, to by podle mě stačilo jako dobrý základ, vypnout si upozornění, asi notifikace. To je podle mě dobrý, pokud člověk chce vypnout. A já to tak mám třeba, když v létě jezdíme na chalupu a tam prostě chci jako fakt něco dělat, tam mám štípu dříví nebo něco takového, tak ten celý víkend fakt nejsem na tom mobilu. Možná když jdu spát, tak se prostě podívám, co se ten den dělo. Ale ty dny jsou mnohem delší, jsou opravdu delší. Neodpovídat je výborný. Já mám vypnutý notifikace jako roky a neodpovídám na zprávy. To jsi mi použil dneska dvakrát. Ono se vůbec nic nestane prostě. No, protože jsem si, já mě dneska spoustu práce, jo, ale říkal dobrý, jsem dobrý. Si, že jsi to řekl, to zrovna se omlouvám, to bylo takový věcný, co jsi psala, ale ono se prostě jako, víš co, máš moje číslo, takže kdybys fakt prostě potřeboval odpověď, tak mi zavoláš. Určitě. A mě to, jako, mě to, já jsem si půjčil od svojí slečny takový ty Apple Watch. A teď se mě to napojilo na ten mobil a začali mě tam chodit ty upozornění, ne? A furt mě to vybrovalo. Neuměl jsem to vypnout a jsem úplně byl vystresovaný z toho. Jako, že já nevím, proč by mě měli každý dvě minuty vybrovat hodinky, protože mě někdo zrovna napsal zprávu na Messengeru. Jako úplně, víš, taká zbytečná informace. To mi taky přijde, já jsem to úplně odpůrce. A mě to přijde většinou, jako, že to je neslušný, že často prostě, když má někdo ty upozornění, tak se s ním také bavíš. A on, furt dělá. Kouká, on se podívá, protože ho to zajímá, co to je, tak se podívá. A je to, jak když kouká na hodinky a je to, že chce odejít, nebo ho to no, přesně si říkáš, že už pospíchá. Jako zkoušel jsi to? Ne, já mám rád klasické hodinky, já bych to nechtěl. Já jsem totiž je měla, když jsem... To nesmí dietu. No, to mám zakázaný. Já jsem je měla, když jsem kojila, že jo, že jsem, nebo že jsem měla malou a říkala jsem si, OK, tak prostě na to, jako já potřebuji držet dítě a potřebuji, ale zároveň když tak vědět, co se děje. A měla jsem ale chvíli docela, že jsem měla takový klid, že když jsem měla ten telefon, tak občas si ho prostě zvedneš, vezmeš a odpovíš. Zatímco já jsem vlastně celý den měla hodinky, jenom jsem věděla, že nic nehoří. A bylo mi to jedno a pak, až prostě večer opravdu usnula, tak jsem si sedla a vyřešila jsem všechno v klidu. A vlastně mě to jako paradoxně v tomhle docela pomohlo. Někdo říká, že někomu to jako pomůže. Já nevím, já je teďko zase nenosím, ale vím, že v tu chvíli mě docela překvapilo, že jsem se bála přesně toho, že přijde ta notifikace. Já jsem je totiž používala kvůli tomu, že jsem potřebovala vědět, to ty teď už budeš znát, kdy mám kojit, že jo? Nebo od kdy jsem dokojila, kdy má zase a Tomáš. A ještě jako to vám řeknu ještě další takovou vychytávku. Jo? Když kojíte, tak jak jste úplně vyčerpaný a unavený a furt tak ani nevíte, z jakého toho prsa jste před těma třema hodinama kojili. Jo? Takže třeba řešíš i to, že si dáváš gumičku na tu ruku, na kterým tom, aby si prostě, když se zbudíš a to dítě jako brečí, tak jo, teď je to pravý. To nevím, proč jsem říkala, to nesouvisí s těma hodinkama. Já si říkám, jak to souvisí s těma hodinkama. Tak si můžeš dávat ty hodinky, přihazovat z ruky na ruku. Jo, asi. Na jakým prsu jo, si já jsem si to propojila s těma hodinkama kojení, že jsem si tam, já jsem si dávala stopky vždycky, když jsem zapla stopky, přihodila jsem gumičku a jela jsem. No. Zajímavý příběh. Ale já to chápu třeba z toho zdravotního hlediska, když prostě někdo sportuje, tak mi to dává smysl. Jo. Ale na to jsou takový ty náramky a ne hodinky třeba vhodnější. Protože ty náramky často vlastně měřejí tep, já nevím, okysličení krve a tak dále, ale neumí to ty notifikace a takové blbosti a jsou taky odoslavnější. Protože to je prostě není chytrý, ale je to jenom nějaký jako senzor v tom a display. A druhá věc, kterou jsem chtěl říct, tak tu jsem asi pravděpodobně zapomněl, tak se na ní vzpomenu, až to Ládě dořekne.
Já si jenom chtěl říct, že jo, ať si každý dělá, co chce, to by no přijde jasný. Jako taková svatá zásada, ale pokud najednou se objeví nějaký úplně nový fenomén v našich životech, což jsou sociální sítě, které existují prostě jako jak dlouho v Česku, 15 let. Já si pamatuju, když jsem si před 15 lety zakládal Facebook, jako, a to byla úplná novinka, jo, tehdy nikdo nevěděl, co to je. Hmm. A najednou prostě o 15 let později, co tomu věnujeme jako v průměru 3 hodiny denně, třeba průměrný Čech věnuje Facebooku, nevím, to jsem tak jako hodil, ale řekl bych, že z naší generace jo. A vím, že prostě v Silicon Valley jako sedí tisíce prostě ITáků, UX designerů, analytiků, kteří nedělají nic jiného, než vymýšlí, jak mě udělat závislým na tom a přinutit mě tam strávit víc času, tak mi přijde jako dobrá myšlenka se jako zamyslet nad tím, co mi to přináší. Jestli tam trávím tolik času, kolik chci, nebo jestli tam trávím víc času, než bych chtěl, a hledat způsoby, jak se proti tomu bránit. Jo? A že prostě mít tlačítkový telefon vnímám jako super nápad, že to není jako, že by člověk chtěl být cool a tak, ale jasně. Pokud prostě tady chtějí nějaký ajťáci okrádat o čas, tak mi přijde, a já vím, že tomu podlejhám prostě, tak stejně jako alkoholik prostě nebude chodit do hospody, čumět, jak lidi pijou piva, tak já prostě to nemůžu mít v ruce, že jo? Tak mám tlačítkový telefon, super nápad prostě. Hmm. No, je pravda, že kolikrát se mi stane, že si třeba nějak jako omylem dám letecký režim nebo něco takového a mám ho třeba jako půl dne. A nebo i ten víkend, jak jsem říkal na té chalupě, kolikrát je prostě fakt jako na ten telefon nesáhnu za celý víkend. A vždycky jsem pak úplně ve stresu, ježišmarja, já jsem vůbec celý den nebyl na telefonu, jako o co jsem přišel. A ještě nikdy se mi nestalo, že bych o něco přišel. Přesně jak si říkal ty, myslím, že to byl ty, Láďo, že ty důležité zprávy se k tobě dostanou. Vždycky. A vlastně, vždycky, přesně a vždycky říkám, a nestalo se nic. Jako 2 dny jsem nebyl na mobilu, 2 dny jsem nebyl na příjmu, vlastně třeba s leteckým režimem, nikdo se mi nemohl dovolat. Nestalo se nic. Samozřejmě pokud bude volat někdo o pomoc, prostě, že doma hoří a ty tam máš rychle přijet, tak asi o to přijdeš, jako no, ale to už ten asi by si nestihl. Stačí si vypnout internet, no, prostě, jo. Já mám tuhle zkušenost, když jsem putoval Nepálem a Čínou, to mi trvalo 3 měsíce a měl jsem internet úplně jako minimálně, jo. A neměl jsem internet v mobilu a občas jsem se připojil na špatně fungující Wi-Fi a jenom díky tomu, že heslo na Wi-Fi v Číně je všude 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Abych třeba mohl zavolat mámě, že jsem v pohodě. A tam celý kauzy vznikly, ale stihli se zároveň vyřešit za ty 3 měsíce, jo? Takže já už jsem se tak vrátil k hotovýmu a no, prostě to ne, jako nepotřebuješ to nutně ke svému životu. Čímž neříká, že člověk jako se neměl zajímat o politiku a tak dále v nějaký rozumné míře. No. A spousta těch věcí je taková informační pornografie. Jenom já si prostě myslím, že když je živelná katastrofa, tak a ty těm lidem nemůžeš pomoct. A tak je dobrý se dozvědět, jak tomu předcházet, ale prostě nepotřebuješ jako vědět, jestli našli dalšího mrtvého. To je můj. A víš, co je nejhorší, ale že nikdy nikdo na sociálních sítích nebude moc mluvit o tom, jak omezuje sociální sítě, protože by byl jako pokrytec a blbec. A všichni by psali, tak co to sem píšeš o tom? Tak odejdi, ne? A o tom nikdy ty lidi v tichosti odejdou, protože přece nebudou moc psát o tom, jak omezují sociální sítě, protože by zůstali. Já si myslím, že ale občas něco by jsme se dozvědět měli, protože myslím si, že třeba to, že jsem nějakým způsobem omezila maso, bylo díky tomu, že jsem byla konfrontovaná s tou realitou, že vlastně celou dobu dělá, že to jako nevidíš, neslyšíš. Myslím si, že spousta lidí, kteří by nevěděli, co se na Ukrajině děje, tak by prostě peníze neposlali. Že jako si myslím, že nějakým způsobem informovaný bejt bys měl, aby ses to uvědomoval, protože jinak žiješ prostě jiný život a myslím si, že ne každý by byl tak uvědomělý a prostě na člověka v tísni posílal každý měsíc peníze, protože by mu to třeba nedošlo, protože by měl prostě pocit, že si žije jinak. Takže jako myslím si, že občas by se člověk měl opravdu jako vědomě vystavit nějakému tomuhle nepohodlí a zjistit si, že svět není tak sluníčkový, jak si myslím. I kdyby to mělo být jednorázově nebo nastavit si jednorázově trvalý příkaz a nechat to tam celý rok a kouknout se na to jenom jednou za rok, tak mi to přijde vlastně asi dobrý, než o tom nevědět vůbec. No. Jo, určitě to má i své výhody, nevýhody, přesně jak si zmínila, že situace na Ukrajině, tak ty lidi, kteří se vlastně o tom útoku dozvěděli nejdřív, tak asi měli nejsnažší cestu se dostat pryč. To je jako ta extrémní situace, pak jsou taky ty běžný typu, když je akce na letenky do Ameriky za 4 000 prostě, tak je jich pár, že jo? Takže to chytnou ty lidi, co furt na to koukají. Jsou výhody i nevýhody, ale ten čas, který ti to bere, asi za to nestojí za ty letenky v akci, no. Možná někomu, jo. Otázkou pak je, jak k tomu přistupovat, když seš člověk, třeba jako ty, že jo, nebo možná i vlastně Láďa, možná i my, který to má jako součást práce. To, že prostě na těch sociálních sítích vlastně jako musíš být, pokud chceš dělat dobře tu svoji věc, že pokud chceš prostě propagovat knížku, pokud chceš propagovat svoji práci, tak
tam jako teoreticky jako musíš být. Ale je pravda, že můžeš být ten tvůrce, ale ne ten konzument. No, to, nic si nebrání v tom jako dát tam ten příspěvek a pak dát OK post a zavřít to a už vlastně se na to jako vůbec nedívat. No, no to já dělám často. Ale, no, ale ne tak často, jak bych chtěl. Já si třeba chceš pivo? Ještě. Ne, děkuju. Si... Tady když také ještě. Tady děkuju. No vidíš. To už byla dlouhá konverzace o pivu. Je nealkoholický. Bylo vychlazený. Bylo celou dobu chlazený, takže když tak máme i alkoholický, a když tak máme i to proseko, kdyby si chtěla, Jitko. To je nejdelší konverzace na mikrofon o pivu, kterou jsem slyšel. A my dneska ještě budeme právě, máme dneska jakoby kolaudaci našeho Airbnb bytu. Přijde k nám právě ještě náš jeden spolužák. Spolužák? No Radim. Jo, Radim přijde. No vidíš. No právě, no jsem ti... Kdy, já vím, můžete vzít klidně... Já jsem fakt psychopat, promiň. No. Já jsem tak zahlcený tím, že... No, a tady vidíte ty negativní dopady, prostě, že pak člověk neodpoví ani kamarádům. Ale mě to, já jsem se nad tím nikdy neurazila, promiň, jsi toho dělal fakt srandu. No, já kdybych to potřeboval, tak bych ti fakt zavolala. A zároveň se viděl, že se uvidíme, no. Veď. Říká, na co Déči, že se nikdy nesmíš vysrat na ty kamarády, to je důležitý. Ale to není zas tak hluboká myšlenka. Není tak průlomová. Ale říká to, na co Déči. Čekal jsi nějaký aplauz. Já na co Déči hodně dám. Jo, ještě co se týká těch notifikací, jak jsem si vzpomněla, že pro mě bylo hrozně, jak jsi říkal, že to člověk nepotřebuje, tak já mám pocit, že nepotřebuju to tolik teďko, ale měla jsem období asi 4 roky, kdy jsem pracovala jako modelka. Měla jsem teda opravdu, jo, mimochodem už teda nejsem modelka, vy jste mě představila jako modelku, ale to už nějak úplně nedělám, ale tehdy jsem to dělala docela až moc a právě, že jsem byla pořád zbalená v tom kufru a vlastně jsem vždycky, já si pamatuju, pro mě bylo hrozně stresující období, že jsem třeba pracovala pro značku Hugo Boss, kde jsem fungovala jako fitting modelka. Fitting modelka znamená, že nejsi nikde vlastně jako vidět, ale máš přesně míry, který potřebuje ta značka na tvorbu. Prostě jsem měla přesně velikost S. Oni si nastavili, že je to, že já jsem přesný S, to znamená jejich vejška, šíře ramen, prostě měla jsem tu postavu. Takže oni když udělali, ano. Dali jde jim obličej, nebo jo? No tam většinou na tom, v tom katalogu není. Tam jenom to rozo, ne? Ne, pánové, vůbec ne. Já jsem nebyla, říkám, nikde jsem nebyla vidět, bylo to jenom mezi mnou a byli tam ty návrháři. Bylo 20 lidí prostě v místnosti a já jsem si na sobě oblekla to, co oni ušili a potřebovali vědět, jak to vypadá na člověku. Aha. Potřebovali vědět, jestli když já se tady pohnu, tak řeknu, hele, tady prostě to jako tenhle látka nefunguje, tady mě to škrtí a potřebovali prostě vidět. A zároveň tam byli prostě ty návrháři, kteří řekli, hele, tohle se mi úplně nelíbí a vlastně i na mě to třeba střihali a různí takovýhle věci. To znamená, není to žádná slavná práce, jakože nebyla jsem nikde vidět, ale byla jsem, prostě důležitá. Pracovala jsem. Takže ty jsi věděla vždycky, že SK od Hugo Boss ti budou sedět, ale jiná značka, tam už to nesedělo. Ne, prostě. Ale všechno Hugo Boss, teď kdybych tam vešla, tak vím, že jsem jako přesný SK. To je super. Ale to já jsem tak musela... Takže nějaká slečna, která si teď nasadí od Hugo Boss SK, tak řekne, já mám stejnou postavu jako Jitka Nováčková. Yes. Stejnou velikost. Ale teď pravda, už dělá někdo jiný, tu fitting model? Teď to dělá někdo jiný, pať jsem sloustla, že jo? Takže pak to najednou probíhalo tak, že jsem tam chodila a všichni... A teď bylo vidět, že mi ta sukně jakoby nesedí úplně, že jo? A teď nevěděli, jak mi to říct, všichni jsme věděli, proč mi ta sukně nesedí, a tak říkali, že jsem taková ženská. A vlastně se pořád čekalo, jestli se mi podaří zhubnout, protože oni mě měli hrozně rádi, protože jsme měli jako fakt příjemnou atmosféru tam. A já tím, že jsem té práce měla fakt hodně, tak se mi prostě hubnout nedařilo, protože jsem jenom lítala s kufrem a neměla jsem čas na fitko, na spaní, na kamarády, na nic. Prostě jste jako úplně v nějaký zóně, takže tím naše spolupráce skončila. A je mi to trochu... Ale teď jsem koukala, že už bych se mohla vrátit. Jsem se teďko přeměřovala, tak možná jim dám. Já myslel, že třeba na tebe nasadili to S-ko a to nějak nesedí, sundejte to a přešili to na M-ko nebo něco takového. Ne, já myslím, že takhle bylo dost vidět, že ty míry jsou jinak, ale prostě se mi... Ta práce mě mrzela, že jsem o ní přišla, ale prostě to jinak nešlo. A tím jsem chtěla říct, že tam jsem měla fakt stresový období, že jsem během toho, co jsem mezi chodila při ty návrháře, tak jsem vždycky si jenom oblekla v oblečení, přestoupila před ně, oni se mnou prostě vymýšleli a pak jsem měla, že opak 20 návrhářů čeká na to, až ty se jako převlečeš. To znamená, máš na to třeba 30 vteřin, protože tam nikdo nic, prostě takhle čekají. A do toho mě chodili zprávu typu, Jitko, zítra by si měla být ve Frankfurtu, stihneš si koupit letenky, zaříčit. A já jsem vlastně byla v hrozném stresu, protože jsem potřebovala
kdybych neodpověděla do hodiny, tak o tu práci přijdu. Takže já jsem vždycky dostávala notifikace a byla jsem z toho hrozně ve stresu, protože jsem věděla, že já tam musím být na tom telefonu, musím být i v noci, i ráno. A bylo to pro mě fakt nepříjemné. Takže teďko, i když jsem na sociálních sítích, tak mám hroznou pohodu. A tam byl asi nejdůležitější ten tvůj názor, co na to řekneš? Protože kdyby jako potřeboval jenom tu postavu, tak to může být nějaká figurína. Ale jim pro ně bylo asi důležitý, že to na sebe oblečeš a řekneš jim, tady to prostě tahá, je to nepohodlný, tady něco. To bylo asi to hlavní. Určitě, a já jsem to myslela i tak, že tohle byla práce vždycky na jednom místě, ale já jsem měla těch prací víc u jiných různých klientů. To znamená, že mě prostě zavolal na jednou klient odjinud a já jsem. Jako samozřejmě pro mě bylo výhodný tu práci vzít a snažit se tam být, protože bych přišla prostě o docela hezký příjem, jenom proto, že jsem neodpověděla do hodiny, takže jsem musela být pořád na příjmu. No. A ty někdy nějakou manažerku nebo manažera? Měla jsem, ale ani ta manažerka nevěděla přesně třeba, v kolik já skončím. Já jsem si prosila, to byl takový smutný příběh, já jsem si to všechno chtěla zařizovat sama, protože jsem byla hodně sama. A já jsem vlastně si bukovala třeba Airbnbčka, protože pak jsem věděla, že budu v rodině a že budu s lidma prostě, že si vždycky, když pojedu do Hugo Bosse, tak půjdu ke stejné rodině, prostě do toho pokoje a tam si dáme čau, hej, pivo večer a vlastně nejsi sám. Takže já jsem si ty věci chtěla zařizovat sama, protože by mi nikdo nebuknul Airbnbčko u Beka. Protože by to jako nevěděl. Jasně. Takže jsem říkala, OK, tohle já si prostě pořeším. A ty si říkáš, že teď už teda nejsi modelka, zároveň jsi zpátky v České republice a teďka se věnuješ hlavně čemu? Protože my jsme tě jako nechtěli představovat jako třeba influencerku, ale je to to hlavní, co teďka jako děláš, nějaký spolupráce? Já si myslím, že jo. A dítě, no. Jasně, tak to chápu. Já jsem říkala, že představím jako mámu. To je ta nejdůležitější role, že jo? Je, no. Je to máma / influencerka. Ale nejsem mama influencerka, si myslím. Nedávám tam tolik dítěte, ne? Osuná. To jsou asi jiný. Já sleduju. Já tvoje dítě neviděl na sítích. Já asi jsem si taky nevšiml. No, tak dobrý. Ne, protože my jsme chlapi a koukáme na úplně něco jiného, že jo? Tam dítě. To tam taky nedávám, ale. Tím se dostáváme k tomu tématu, který jsme rozjeli na začátku, ještě než jsme zapla kamera. Jestli ti chodí nabídky i na erotický materiál. No, ano, chodí mi... Láďa to teda nazval jinak. chodí mi pořád nějaký zprávy z jednoho e-mailu, ale snažila jsem se to najít a nemůžu to dohledat, ale dohledám to zpátky a... No teď to takhle, povídejte si dále, já budu koukat, jestli něco... Každopádně, ty jsi říkal, že jsi ten e-mail nikdy jako nepročítala, nebo... Určitě jsem ho otevřela před těma 5 lety, kdy to začalo chodit. Ale pak, jak už jsem začala vidět, že to je zase nějaký film, tak to už neotvírám. Ale myslím si, že se tam nedá dát to unsubscribe a ani když jsem jim napsala, že už nechci dostávat, tak mě nikdo furt nechce vyřadit z té sítě. Takže to musím zablokovat asi. Do spamu to dáš. Asi to dá do spamu a pak už bude chodit tam do spamu, ale nebyla tam třeba i finanční nabídka, ať víme, jak se to asi pohybuje. Jo, ale já si to fakt pro mě tohle nebylo to pro mě zase tak zajímavý, abych... Já jsem si říkal, že si to necháváš jako 5 let přicházet do schránky. Nevím, nebo jim odepíš a domluv si s nima schůzku a pak tam nepřiď. A oni už ti nebudou psát, protože tě budou vidět. Tak to by bylo ale hrozný porno, když to jsou Němci. No právě. Jako kdyby to bylo to český, tak se zamyslím. Ale takhle jsem nekoukala ani na cenu, protože... To nevím, jestli to ještě pořád dělá, já nevím, jestli to vůbec ještě vychází, ale když byl klasický jako magazín to Leo, tak to docela dost přeplácelo ty český celebrity, aby tam šli, že jo? Tereza Pergnerová, Helena Zeťová. No hlavně to jako cílilo podle mě vždycky na misky. Že vždycky, když někdo jako vyhrál mis nebo se nějak umístil, tak hned psali. Ale je to podle mě x let zpátky. No protože já nevím, jestli Leo ještě funguje. Každopádně tištěná verze, nevím, jestli ještě vychází. Nevím, možná jo. Už dlouho jsem nešel okolo trafiky, že bych se díval, kde tam je nějaká ta zakázaná sekce. Asi by to tam ani neměli sekce. Takový vystavení. Podle mě to často někde mají tak jako v rohu, někde schovaný. A pamatuju si, že nakladně hotelu byla trafika a tam to bylo vždycky za výlhou, tak jako nenápadně, ale bylo to tam za tou výlhou. A já jsem hotelu vždycky... Kladno, co patří Jágrovi. No přesně, tak tam, tenkrát jsem to možná ještě, možná už jo. Tak tam jsem vždycky chodil nenápadně, jako pohlížel, co tam za tou výlhou mají. Ale to se tenkrát říkalo, že Helena Zeťová na tom viděla docela dost. Terezu Pergnerovou, kterou jsme tady měli, ta taky říkala, že na tom viděla docela dost. Kdo ještě tam byl? To jsem promeškala teda pár. Diana Kobzanová. To někde nedávno říkala, že ty peníze zainvestovala, myslím.
Já myslím, že dneska už to tak není, že dostávají dneska ty... Playboy? Voty já nevím. Teď bych se úplně, jako pokud, se teda, pokud jsem se splet, tak se strašně omlouvám. Voty já nevím. Jestli jsem si nesplet s Kobzanovou. Neprodáš 50 000 pokud jsem teď neřknul Helenu Zeťovou, že tam byla, tak se omlouvám. To možná... To je docela drsný. To je docela drsný. Protože, jestli jsem si nesplet s tou Kobzanovou. Ale nevím, zjistěte to někdo. Špatnýho hlavně. Já jsem nikdy nepochopil, co je špatného na tom prostě jako natočit porno. Nebo nafotit porno. Vůbec nevím. No, to je prostě... jako špatný ne, ale spíš osočit někoho, že tam byla, nebyla, to je dobrý. To bys si měl zjistit. Chápu, že by se někdo mohl dotčený, ale mně přijde jako ta elementární otázka prostě jako, proč vůbec ty lidi takhle stigmatizovat, jo? Nikomu pro Boha neublížili tím, prostě ukázali svoje nahatý tělo, ne? Spousta lidí se ráda podívala. Anna Kendrick, že jo, je hollywoodská herečka a přitom začala jako porno herečka. Znáte Pitch Perfect? No, znám tu herečku. Jak se to dělá? No, vím, že nějaký film, kde asi zpívají tam. Já znám tu herečku, ale tohle jsem teda vůbec nevěděl. No, ona začala jako, ona byla pornoherečka a vlastně se stala teď jako hollywoodskou herečkou. A zase nechci někoho osočovat jako Patrik, ale nebyl... Bojím se! Nebyl... Hele, počkej, hele, píšou jako, že existujou, ale nevidím tady Leo, takže... Tak jako pokud to byl jiný magazín, tak si myslím, že to je detail. Helena Zeťová? No, Patrik říkal, že Zeťová. Ale o tý já jsem to neslyšel. Tak. Jako existují nějaký tady píšou. Přenos, no. Že už to ale je dobrý, že jsi se jako uvědomil, že jsi si nejsi no, protože ty si řekne, jdu tu Kobzanovou a já najdu. Ty vado, nebyla to tato. Mm. No, tak ale píšou, že nějaký existují, ale není to ve spojení s Lem. No, a teď zase, to si nejsem jistý, já říkám to dopředu. Jestli to Sylvester, člo, asi. Sylvester Stallone nezačínal takhle, jestli neměl nějaký... Jo, dobrý. To byl pornoherec. No. Nebo jako, nevím, jestli teda tobě věřit. Nevím, ale... o něm to vím. Nevím, jestli byl jako pravidelně, že by byl ve více filmech, ale určitě něco natočil. Jo. Okay. A vím, že tenkrát Robert Rosenberg to taky říkal, že chce být vlastně herec a že i Stallone začínal tím stylem, že on takhle jenom začíná. A pokud vím, tak Robert u toho i zůstal. Ale v nějakých českých filmech hrál. No to je možný. No. Ale asi ne takový jako hlavní rol. To je možný, no. Já taky dostávám nabídky do e-mailu, že když si zaplatím třeba $10, tak budu moc měsíc sledovat nějaký porno videa neomezeně. A to si se musel někam přihlásit, aby ti chodili ty nabídky. Já jsem, to je kuriozita, jo. Já jsem si jednou začal dopisovat s tím spamovým e-mailem. A z legrace prostě nějaké dědictví v tom figurovalo, tak jsem odepsal a teď jsme se začali fakt dopisovat s tím človíčkem, který mi to překládal do češtiny přes Google překladáč a já jsem mu v češtině odepisoval a byla to jako legrace ohromná a myslel jsem si, jak jsem ho vypekl a vlastně docela dlouho jsme si dopisovali, až došlo k tomu, že chtěl poslat ty peníze a napsal, že musíme poslat nějaký dárek tomu šéfovi té banky, protože jo, že nějaká Botswana nebo co to bylo, že je zkorumpovaná země a takže by mi to jinak nepřišlo, tak jsem říkal, tak jsem napsal, samozřejmě to musíme poslat dárek řediteli banky a napsal jsem, my máme v České republice takovou jako specialitu regionální, máme cibulákový porcelán a vyberte si, jestli mu mám poslat s růžovýma růžičkama nebo s modrýma. A tehdy pochopil, že si z něj dělám srandu. A o týden později začaly po celém Česku chodit spamový e-maily s mým jménem, kde doporučuju prášky na vysoký tlak. A vlastně teď mě začaly psát třeba desítky až stovky lidí. Aha, přišla mě reklama, kde doporučuješ prášky na vysoký tlak. A pak se začala občas moje fotka objevovat ve falešných recenzích a tak. A vlastně tenhle člověk se mě pomstil takhle, což zase cením, jo. Je to teda podvodník, tak jako cením jeho důvtip, že se mě takhle pomstil, ale a od té doby mě chodí do mailu divné věci prostě. Tak to je zajímavé. Já jako tady to vidím občas, že přesně někde reklama a že Leoš Mareš prostě zainvestoval do tohle, je to velký tajemství. Často byl Kellner. Prostě Kellner byl a takhle. Vždycky prozradil tajemství, řekne všem Čechům, jak vydělat peníze a to bullshit, no. A to je taky podle mě jako rozdělovatelný, no. No. Asi i víc třeba, než to, co jsem řekl tady já. No. Abych to tam nemáš koho, prostě víš, to je... Právě. Tam klikneš, jo, a bude tam hluvit, co pod tím odkazem. Nebudem se soudit s někým, to by byla zábava. Ty máš hezky modrý oči. Děkuju, Jitko. To mně přišlo sexisticky, budu tě žalovat. Děkuju, to je moc hezký. Ježíš, to je nejhezčí věc, co mi tenhle týden někdo řekl. Ty máš taky oči. Taky mám hezký. Taky oči. Zelený. Ty máš zelený, taky oči. Jak bys řekl, ty zajímavý.
To jsi říkal, že je takový zajímavý slovo, který se hodně využívá jako v negativním slova smyslu. No ne, když nevíš, co říct, tak řekneš, že to je zajímavý. A nepřekneš, tak je to zase něco jiného. No. To tvoje triko je takový zajímavý. No. Jakože vlastně nechceš říct, že je hnusný, no. Přesně tak. Někdo se ptá, Ládi, jestli byl v Mostě. No, jasně. Jasně. Jako to někdy ve svém životě, pochopitelně. To jsi psal i v té svý knížce, ne? Tam jo, psal jsem o Mostě, no. O Mostu teda, pardon. Mostu? Obojí je možný, no, asi. Ale jedna varianta bude převládat, nepochybně. A určitě na to budou hrozně hákliví. A ty jsi byl v té, ne? Ty jsi byl v té Severce? Severka se to jmenuje? Byl jsem tam. Tak Most, že jo, má 70 000 obyvatel. To je větší město než Jihlava. Takže jako... A větší než Karlovy Vary snad na populaci. Tak mně přijde prostě dobrý Most navštívit, že je to takhle velký město. No. Takže byl. Nikdo tady neověřil Helenu Zaťovou. Nikdo neověřil. Jenom se mi smějou. No, já jsem to našel, že nějaký, že údajně penthouse. Jo. A ještě něco možná někdy. Okay. Ale Leo jsem si asi spletl s tou Kobzanovou, tak za to se omlouvám teda velice. Každopádně tady někdo hejtuje to, že za prvý, že jsem jet, že jsem taky, že se tady poklidujím. Za druhý, že tím, jak jsem blízko kamery, takže vypadám, že jsem tlustej. A za třetí, že jsem zase dal sexuální téma, tak já už další téma nahazovat nebudu. Martine, je to na tobě. No já jsem se chtěl zeptat, Jitky, jak to vlastně teďka máte, protože tvůj přítel Tim ukončil kariéru, teďka v České republice, tak bude se věnovat tady nějak fotbalu. Já jsem viděl nějaký články, že by ho hned tady chtěli angažovat český kluby, někdo psal na Twitteru, ať ho hned angažujou, že ukončil sice kariéru ve finské reprezentaci, ale když je teďka v Česku, tak by ho mohli jako kapitána bývalýho angažovat. Vůbec nevím, tak to jsem vůbec nespozorovala, protože... Nedostal žádnou nabídku jako z Česka teďka. My se o práci nebavíme tolik, zároveň, což mě trošku mrzí, jo, Tim to dělá vždycky tak, že on říká, já ti to nechci říkat, dokud to nebude jistý, aby si se jako nepřipravovala a nestresovala se ho, protože během toho, když fotbal hrál, tak vám prostě přichází spousta těch nabídek, jedno je to, půjdeš tamhle, a já vlastně na každou tu nabídku jsem už jako, aha, takže jo, takže je to znamená, já už si se připravovala. To by znamenalo, a vlastně on mě nechával úplně, on mě nechal v úplným tichu a bezvětří a pak řekl, bude to Řecko. Ale bude to třeba za 4 dny. Takže ono to bylo, byla to docela zajímavá zkušenost. Takže my to úplně neřešíme tak jako otevřeně, on si to nechává schválně jako potichu. Byli bychom rádi, kdyby získal něco blízko Čech třeba. Jo. A uvidíme... A jako trenér, manažer? On se být trenér dorostu, ale zároveň ví, že má ty nabídky ve Švédsku a ve Finsku, myslím si, teď už jako jistý, takže spíš potom uvidíme, jak se rozhodne dál. Ale tyhle ty dvě země jsou když tak jistota. Ty jsi teda říkal, že jako práci s tebou tolik neřeší, ale před nějakou dobou, teď už je to teda delší čas, tak byla velká kauza, která se týká vlastně České republiky a trochu Finska. Jestli si to pamatuješ, hráč, jeho spoluhráč Glenn Kamara, tak vlastně tady byla ta velká kauza, kde jeden hráč českého týmu Slávie ho měl rasisticky urazit a potom Glenn Kamara ho napad v tunelu. A to se tady strašně řešilo jako v České republice, tak jestli vy jste to nějak řešili? Že to byl jeho spoluhráč z reprezentace, takže on to určitě nějak jako řešil. My jsme to spolu zas tak neřešili, já Glena znám taky, nebo potkali jsme se, jedli jsme spolu pizzu prostě po zápase, ale já za prvý jsem tam nebyla, za druhý fakt... A ty jsi to zaznamenala si tu kauzu, jako věděla si, že jsi to... Já jsem to zaznamenala, protože vím, že Tim dělal nějaký rozhovor. Jo, že se ho na to ptal. Vím, že se ho někdo na to ptal, ale vlastně jinak jsem to víc neřešila a ani jsem to nechtěla otevírat, protože si myslím, že myslím si, že to nebylo šťastné načasování a řešit rasismus v České republice, protože tohle bylo vlastně... já si myslím, že my v Česku často lehce rasistický jsme, ale zrovna tato kauza nebyla tak jednoznačná, aby se to na tom lidem třeba vysvětlilo. Myslím si, že by bylo mnohem lepší říct, hele, není OK být rasista, ale říct to jakoby z čistého stolu a ne zrovna ve chvíli, kdy to opravdu jako, kdy jsou lidi postavený do situace, kdy prostě v zápase byly zákroky, jaký byly. Jestli víte, co tím myslím. Ne. Asi v tomhle trošku nesouhlasím. To bylo tak vyhrocený, že vlastně tam si opravdu myslím, že jako snažit se otvírat diskuzi o rasismu
speciálně v Česku, prostě nebylo na, to správný. Takže to nebyl dobrý příklad. Já si myslím, že to nebylo, protože chápu, že Česko bylo prostě naštvaný za ty zákroky, které tam vznikly proti nějakému jinému hráči. Já se teda přiznám, že jsem ten zápas neviděla. Takže to nemůžu úplně soudit. Ale zároveň si myslím, že nějaký rasismus tady v Česku prostě je. A trochu mi to mrzí. Myslíš si to, jo? A setkala jsi se s tím jako, ne, samozřejmě asi ty sama, ale někdo jako v tvém okolí, nebo jako z čeho vycházíš vlastně? Hele, když já řeknu třeba blbost, jo, ale teďko jsem koukala, jak byla ta Ukrajina, tak když někdo z Ukrajinců vlastně získal ten tak s tím zemědělců, tak se řekne, prostě zmocnil se ruského tanku a když ho vzal Cikán, tak tam bylo, ukradl Rusům tank. Víš, jako taková úplná, víš, je to hloupost, je to drobnost, ale myslím si, že trochu to tam prostě zaznívá. A že by ale nemuselo, ale chápu to, že to bylo s vtipem myšlený, jako rozumím tomu, ale možná by to nemuselo být. Já si často myslím, že se to... No to by to pak lidi nezdíleli zase. To podle mě 5 lidí napsalo normálně, jo, ale nikdy jsi to neviděl, aby to nikdo nezdílel. Prostě. No. Já si myslím, že často to není, že jako ten rasismus v úzovkách, který tady my v Čechách máme, není braný z toho jako špatného, že když někoho nazveš nějak, takže to, že ho prostě tak jako nazýváš, protože ho chceš nějak přiblížit tomu svýmu posluchači, prostě aby jako věděl, o co jde, ale nemyslíš to špatně. Takhle si to já jako nějak jako pro sebe obhajuju asi. Já mám spíš pocit, jako že když se to vezme takhle, tak není tady jako v České republice víc třeba rasistů než jako v jiných zemích. Já si myslím, že určitě tady jsou, stejně jako v jiných zemích. Jako že bych jako neřekl, že jsme nějak jako primárně rasistický. No, že jsme jako více než ostatní. Já si myslím, že to asi bude ten jako že takový lidi jako najdeš všude, no. V každý skupině. Takhle si myslím, no. Ale nemyslím si, asi jako ona být otázka při sčítání lidů, abychom měli jasno. Zaškrtnul rasista. Ano, ne. Ale to jsme tady řešili vlastně s jedním hostem. Ten, kdo dělal ty formuláře, pokud tam je, uvejte rasu, takže je rasista. To jsme tady řešili, že jo? To byl, kdo to byl? Ten religionista? Nebo byl to, já to vím, že to byl vysokoškolský profesor a on třeba takovýhle věci řeší. A jak zjistit, že vlastně nějaký člověk je rasista? Nemůžeš se ho zeptat, jsi rasista, ano, ne, jasně. Prostě. Tak se ho začneš ptát trošku jinak, jako třeba. Kdyby vedle vás se nastěhovala romská rodina, vadilo by vám to? Prostě, když řekne někdo, jo. A proč? Teď jako o ní nic nevíte. Prostě proč by vám to hned takhle jako vadilo? Máte nějaké zkušenosti, no, vycházíte z něčeho, nebo proč jako by vám to vadilo? A tak to může být třeba na základě těch zkušeností, že prostě řeknou, máme prostě s nima špatné zkušenosti obecně. Neházíme všechno do jednoho pytle, ale prostě ten člověk má takovou zkušenost. No. To může mít člověk s kýmkoliv. No to může mít s kýmkoliv, no, přesně, no. Přesně tak. Vláďo, ty už si dlouho nic neřekl. Ne. Já jsem měl čerpá informace. K tématu. Možná, že jsem skrytý rasista, tak jsem radši mlčel, abych se nevyznal ze své nenávisti. Já no, ty to můžeš, prostě porovnat s jinýma národama. Já si myslím, že u Čechů těžký poznat, kdy to myslí vážně, a když to jsou jenom blbý keci, já mám celý život hrozně blbý keci. A vůbec to nemyslím vážně, že jo. Tak, no jasně. A hele, prostě slova, suďme hlavně ty činy prostě, jo. A myslím si, že, a je to odsouzení hodný samozřejmě, jo, ale nemám pocit, že by se rasově motivovaný činy u nás děli víc než jako kdekoliv jinde na světě, ale to je jenom můj dojem. Nesuďme podle dojmu. Zajímavý mi přijde, že Česká republika patří mezi nejvíc monoetnické země světa. Že tu jednoduše žijou prakticky jenom Češi. Jo, 96% obyvatel jsou Češi. Tak asi 2% tvoří Ukrajinci, nebo lidé, kteří se hlásí k ukrajinskému původu ve sčítání lidů. A těch je víc než Slováků. Slováků je to asi 0,7%, to je všechno. Pak pár Rusů, pár Řeků a to je všechno. Takže pochopitelně, když lidi... Mě to teď přišlo zajímavý v létě. Jsem byl na festivalu Beseda u Big Beatu, který je báječný, já mám ho moc rád, ale uvědomil jsem si 2000 bílejch česky mluvících lidí a pár Slováků. Prostě jako tam absolutně vůbec neexistuje žádná rozmaň. Jo, a přijde mě pozor, a to se fakt může stát jenom v Česku tohle, že je festival pro 2000 lidí a jsou tam jenom Češi. To se ti jako jinde v Evropě moc nepřihodí. Jo? Protože prostě jsme jednoduše jako tím, že jsme taky byli tak dlouho uzavřený, tak jsme taková monoetnická země a pochopitelně jsou pro nás tyhle témata nový. Jo. A já to zase chápu, když přijedeš jako
Já jsem třeba vzal svoje japonský kamarády na výlet do Hodonína. Jo? A tam fakt byli kuriozitou, prostě, protože v Hodoníně jako moc Japonců se neobjevuje a prostě bílej, co přijel s Japoncema, chápu, že to budí pozornost. No. A zároveň že chápu, že spousta věcí budí strach, že se najednou slyšíš o nějakých jako hordách prostě nějakých jako muslimů a v životě si třeba muslima neviděl. Jo, tak chápu prostě, jako já mám taky strach ze spousty věcí, které jsem nikdy nedělal. Teď třeba kuchyň budeme věšet, nikdy jsem to nedělal, no, a tak to mám strach. Z toho bych měl taky strach. Kdyby jsi tu měl prostě hodinovního manžela nebo člověka, který se profesionálně zabývá věšením kuchyní, tak bych řekl asi, že můj strach je nesmyslný. Ten by měl strach třeba z přednášky. Ale to fakt funguje úplně stejně, víš. A já teda velký dar mojí práce je, že dělám přednášky po celé republice a prostě znám ty lidi z regionu, protože jsem tam prostě na mnoha místech byl. A pochopíš ten kontext. No. A i ten kontext toho, že prostě na obláčku v Praze tady všechno vypadá lepší, protože si v Praze můžou dovolit žít jenom lidi, kteří mají dobrou práci. Prostě taková je realita. Jako v těch čtvrtích, kde my žijeme, tak musíš mít dobrou práci, abys tam žil. Takže prostě nevidíš jako výrazně chudý lidi v Praze, na rozdíl od jiných měst. Nebo jako vidíš, pochopitelně, a není jich tolik, prostě nežije tu tolik Romů, prostě, jo, a tak dál. Takže já chápu, že prostě člověk žije v Mostě, tak ty věci vidí úplně jinak, jo, protože je s ní konfrontovaný jako mnohem častěji. A mně se líbí to, co jsi říkal, že musíš odlišovat to, do jaký míry jsou to jenom blbý keci a do jaký míry jsou to ty činy, které reálně dělá. Protože v hospodě, podle mě, když se budou bavit prostě chlapy, tak tam bude mít spoustu lidí jako rasistický keci, ale nikdo by reálně jako neudělal něco jako rasistického typu, že by někomu jenom z rasového důvodu ublížil nebo něco takového. Prostě jsou to jenom blbý keci u piva. Ale jedna věc mě přijde zajímavá, já už dlouho mluvím, ale ty jsi mě k tomu vyzval, o tom, jak jako odlišní jsou ty referenční roviny různých lidí, vypovídá to, že pro některý lidi ty jako rasistické poznámky jsou small talk vlastně. To, co používáš, jako ten hovor o počasí, takový to, na čem se všichni shodneme, jako nemáme si moc co říct, tak tam něco jako řeknu a řekne, jo, jo, máte pravdu, prostě ten small talk. Já jsem teď jel do Jeseníku a vlakem a prostě nádherná cesta tam přes Ramzovou, jo, prostě vláčkem regionálním, tam prostě napadaný sníh ještě před týdnem a tak a byl úplně prázdnej ten vlak, já jsem tam byl sám snad a přišla průvodčí a já jsem říkal, máte nádherný tady, prostě já to miluju, je to fakt překrásný tady a průvodčí na to odpověděla, a je těch cikánů tady, jo, a úplně prostě, že mě přijde zajímavý, je paní, která vidí prostě jako kluka mýho věku v košili, prostě, jak dělá něco na MacBooku, tak si myslí, že vlastně tohle to je ta věc, na který společný se shodne. Téma. Že jako je to pro ní tak jako jasný, že vlastně všechny sere, že tam jsou ty cikáni, že to tak jako hodí jako konverzaci o počasí. Tak to mi přijde zajímavý, jednoduše. Ale jo, no protože to je přesně jako to small talk téma, který oni tam třeba řeší, nebo ona řeší. No, že mi přijde zajímavý, že jo, protože prostě se pohybujeme v úplně jiných okruzích lidí a ty sociální sítě to ještě prohlubují, to všichni víme, že jo, že se uzavíráš do toho okruhu těch lidí, kteří si nakonec myslí to tež, co ty. No a ty být nějaký aktivista a chytit se toho taky vyhodí. Za takovouhle řeč. Kdyby si, no a kdyby to mě přijde jako strašně přehnaný. No je to přehnaný, já vím, já samozřejmě nikoho nenavádám, aby to dělal, ale stát se tohleto třeba ve Spojených státech, tak si myslím, že ta paní nedodělá ani šichtu. Protože prostě ty lidi jsou už tak přecitlivělí, že jako nesnesou vlastně nic, žádnou jako narážku. No nic, tak jako ona by to, a zase prostě jako ve Spojených státech, ten kontext je takovej, že je jako mnohem víc zakázaný tohle říkat. Takže když to řekneš, tak je to mnohem víc manifestace týho názoru. U nás je to tak jako prostě běžnej blbej kec, takže to ta paní nemyslí zas tak zle. Vlastně, no. Vlastně jako, že jo. Že chápu, že prostě je to mnohem víc překročení Rubikonu, když tohle prohlásí, že v Spojených státech. Jako, já nevím, k čemu bych to přirovnal. No, prostě je to braný prostě úplně jinak. No. Když řeknu sprostý slovo tady, tak to je něco jiného, než kdyby ho zařval v Národním divadle. Prostě. Zkus to. To je to stejné. Jo. A já si myslím, že teďka je možnost dát i lidem prostor na nějaký dotazy. Zatím se tady budeme bavit, než tam naběhnou a zeptejte se, na co chcete Ládě Jitky, až se vrátí. Nezakopni. Jitka si vzala telefon sebou, tak my ji můžeme zavolat na záchod, když tak, kdybyste se ptali. Půjdeš doprava do té kuchyňky a na konci kuchyňky jsou toalety. Kluci něco vyhráli na Karlovarském filmovém festivalu. To jsme si dali sami.
tady si vyrobíš a... Jo, jo, jo. To je Oscar nebo co to je? To není to nic. To je Globus, to je, dejme tomu. To je soška z eBay za $5. To je hezký. A byli jsme s ní na červeném koberci. Ježiš, to je skvělý fot, to jste fakt udělali. Jo, to jsme to udělali video a my jsme si koupili ty sošky, dali jsme si jako obleky a prostě jsme zkoušeli, kam se vše dostaneme. Ježiš, to je výborné. Lidi se s náma fotili na červeném koberci, šli jsme na představení tu premiéru toho filmu po červeném koberci, lidi nás fotili, mávali nám, jezdili jsme těma limuzínama zadarmo, šli jsme na VIP party do pupu a tak dále. A tak dále. To je nejcennější cena tady za všech. To je skvělý. Jeli jsme a Vindal, ukazovali jsme to z té limuzíny z toho bavoráku a mávali jsme lidem a ty jsme prostě slyšeli, je, podívej, oni měli Globus, je. A přijde jeden člověk, Janek Rubeš to bylo, shodou okolností, Janek Rubeš to odstartoval, že přišel jako za legrace se s náma vyfotit a v tu chvíli se tam vytvořila fronta prostě 30-40 lidí, kteří vůbec nevěděli, kdo jsme, v životě nás neviděli, ale chtěli se s náma vyfotit, protože jsme očividně něco vyhráli. A pamatuju si, že jsme se tam bavili s nějakýma těma lidma a ještě na kameru s vámi jsem chtěl, aby to bylo víc trapný a říkám jim, našla jsi to? To bylo taky rychlý totiž. Aha. Tak to je ideální. A my jsme se ptali, jestli viděli ten film? A oni, jo, jasně, jasně, viděli jsme ho, super, líbilo se mi to. Vůbec neviděli jsme. A pak jsme tam přišli na tu party v pupu a byla tam nějaká režisérka, co zrovna ten ročník tam byla jako ta největší hvězda. A ona viděla nás s těma cenama a začala se ptát, za co to máme. Tak my jsme si tam vymysleli prostě nějaký dokument, jako nezapomenutelný. A ona nám začala říkat, tak to je začátek vaší kariéry. Od teďka prostě to pojede nahoru až do Hollywoodu. A my, jo, jo. A málem jsme se dostali i do vysílání České televize, do živýho, protože tam byl štáb České televize a my jsme tak jako zase, hele, pojďme, máme sošky, máme oblek. A přišli jsme tam za nějakým tím člověkem, který tam stál a říkám, je ti zima? Je. A tak přitopíme. Nebo, no dobře, tak nevím, je to. Ale zase se vám hodím barevně, víš? Jo, jo, ladíš, ladíš. No a právě my jsme tam přišli a řekli, jsme tady na ten rozhovor. Jsme tady na ten rozhovor. A ona říkala, ježiš, ježiš, a začala mobilizovat ten štáb. Ty tam lidi začali připravovat ty stativy, že tohle. A přišel jeden chlap a ona jako, a na jaký, jako co? A my, no, my jsme byli poslaný, jako prostě, že jsme vyhráli, takže máme udělat rozhovor. A ona, já se omlouvám, já to nejsem připravený, ale tak jako nějak rychle to uděláme, prostě jako OK, OK. A začali to tam připravovat a pak přišel jeden z toho štábu a řekl jim, že si děláme legraci, že nás poznal, že znal ten náš pořad. A tak oni teda jako haha, dobrý a odešli a pak nám právě říká ten chlápek, hele, já se omlouvám, kluci, že jsem vám zkazil ten for, ale prostě nás by pak všechny vyhodili. To je výborný. Hele, já jsem vám přinesla finskou čokoládu. O, děkujeme. Tak to děkujeme. Protože na tu jsou Finové strašně pyšný, jmenuje se, ta značka se jmenuje Facer, mimochodem od Faceru je i Gejša teda, kterou v Česku známe, ale jinak Karl Facer čokoláda se tady moc neprodává a je to tak, jako když si chcete odvíst něco z Finska, tak je to Facer, anebo něco od značky Marimekko, to je taková jako finská značka. A tomu můžu s jaterní dietou, určitě. Já, no, aha. Já se na ní počkám, Patrik mi ji nesní. Jako má to máme museli sníst. Jo. Pojď, to vydrží. Vydrží, no, jo, tak jo. Dobře. Děkuji. A dej si nějaký to jídlo, Jitko? Ale dám, ale nejedla. Já se vám k něčemu přiznám, já mám strašně uplý ty kalhoty a já si je potřebuji teda rozepnout, abych tak si mohla vzít. To není vidět na kameře. Já vím, že není, a teď jsem to řekla. Mám zatopit, je zima? Ale mám zatopit? Ale teď je mi krásný. Jsem tady v županu, mám rozeplý kalhoty a jdu se najíst, pánové, povídejte si. Tak dáme nějaký ty dotazy. Jo. Jestli tam nějaký najdeš v té záplavě. Patrik se nemá, proto... Jo, Patrik se nemůže zvednout. Já nesmím vstát, ale zároveň ale můžu jíst, to je výhoda. Chudák Jitka, vůbec ji nepustíte ke slovu. Teď furt mluvím. Ne, k jídlu, aha. K jídlu. Ne, zdá se tak asi. Bylo tam ke slovu. Tak si, co chceš, něco podat? Lalala, já si dám tohle. Jo. Stalo se Ladislavovi nějaká situace v zahraničí, kdy se fakt bál o sebe? Já občas jo, ale vlastně asi méně, než bych předpokládal. No. Mně přijde, že si člověk vyvine takovou jako intuici, že pozná, co už je fakt nebezpečný a těch situací vlastně tolik není. Že jo? Když odbouráš takový ty iracionální strachy, jako je třeba strach z medvědů, který prostě jako zase takový problém reálně nejsou, jako je strach z vlků, který je úplný nesmysl, jo? Protože vlci se lidem vyhýbají a tak dál, tak ti zbyde jenom strach z autonehot a těch se bojím do dneška. A strašně jsem byl v Iránu a
Tam jsem se bál autonehody hodně a vlastně jsme málem autonehodu měli a vlastně nejblíž nějakému smrtelnému zranění, co jsem se kdy přiblížil, a bylo to značně nebezpečné. Takže já se bojím hlavně cesta do zemí, kde se blbě řídí, no, a Irán je třeba jednou z nich. A co ty sám ve svém autě tady v Čechách v Nissanu? Tak já jsem si právě jako záměrně koupil auto, který je celkem bezpečný. To byl jeden, kromě toho, že krásně vypadá, teda, to byl hlavní důvod, proč jsem si nekoupil Fiat Multipla, že není úplně bezpečný. No, takže... A tu první generaci samozřejmě tu. To je co, já nevím ani, že jsou dvě minimálně. Ale... Ano, do 30 let v Česku je to nejčastější nebo nejpravděpodobnější příčina úmrtí autonehoda. Pak, víš co, pak přijde rakovina jater. To je zajímavý. Na 30 let nejpravděpodobnější způsob mezi 30 a 40 lety, jak umříte, že jsi prostě prochlastala játra. Prochlastal. Díky, to jsem rád slyšel. Martin je ještě pořád 29. Pak začnou přicházet ty infarkty a rakoviny a tak, ale přijde mě to jako zajímavé svědectví. Prostě, že vlastně bych nečekal, že ty játra budou tak... To bych taky nečekal. No, někdo se tady ptá, v kolik začíná ta kolaudačka u Jitky. Že se jako můžeme přijít. Nic, to necháme být. Hele, je to Airbnb byt, takže já ho nemůžu zrujnovat, tak je to fakt jenom jako... Dobrý, nikdo to neslyšel, takže... A to ještě právě ty Airbnb byty, to můžeš. Já bych se bála, že to uslyší paní Pšeničková a budeme mít pobytě, víš, jak tak já bych to nechala být. Trháme kabely ze stěn. No nevadí, že nepřijdeš dneska. Používal Láďa mobil nějakým způsobem více na svých cestách, například do Santiago de Compostela, například hledání cest, měření vzdáleností, převýšení, různé fotky z vest? Převýšení poznám podle toho, jak mě bolí nohy večer. To, na to mobil nepotřebuju. Měření to taky nepotřebuju a do mapy se občas podívám. No. Ale mě zrovna do Santiago člověk mapu vůbec nepotřebuje. Já jsem snad neotevřel mapu, když jsem šel do Santiago, to je tak dobře značený. Nebo je to blbě značený, ale protože je to ve Španělsku. Ale jako je to prostě, nedá se tam moc ztratit. No. A naopak opravdu jako úplně cíleně a mám v tom ohromné rezervy, protože jako pořád třeba neumím v tramvaji koukat z okna. Mě to tak nebaví, že radši čumím do mobilu v tramvaji. A to mi přijde, že tak? Takový čas jako navíc. Víš, že prostě jako když jedu tramvají a 20 minut si dám na to, že koukám do toho mobilu, tak mi to neokrádá mě to od čas strávený s mýma blízkýma, protože tam stejně musím sedět v té tramvaji. To zrovna říkal nějaký psycholog, že je strašně důležitý pro lidi lalkovat. Být jako jenom sám se sebou se svojí hlavou. Třeba prostě to jako fakt, jako když to řeknu blbě, čumě do blba. A že to je strašně důležitý pro lidskou psychiku a pro mozek. A právě to tam říkal v návaznosti na to, že to lidi už strašně málo dělají, že prostě když se nudějí, tak čumě do toho mobilu. Zatím třeba chodím do sauny, no. A je pravda, že je pro mě, já jsem ohromně jako netrpělivý člověk, jo, celý život. A mám takovou roztěkanou mysl hodně. Já mám podle všeho ADHD, teda, ale to je taky teď taková moderní diagnóza, která jde napohacovat na kohokoliv. Ale je to pro mě těžký vlastně v té sauně 15 minut nic nedělat, jo, a čumět do zdi. A ty teďka bydlíš v centru a já si myslím, že je nějaká sauna u Národního divadla, nebo no, přímo jako u Národního divadla. No, to je mnohokrát. To se tam gást. Tak tam půjdeme taky. Vezmi ty, mám, můžeme někdy jít ještě s mým děvčetem spolu. Je to super, v Národním. Tak já vezmu svého chlapce. Já musím zjistit, jestli já můžu vždycky vzít jednoho navíc na svůj, ale můžete dostat kartičku normálně. Hele, sauna v Národním divadle. A to si zaplatíme, vynikající. Aby tam nebylo teďka plno, když to tady řekneme. Jo, ale tam budou všichni chodit, tam měli nějak jako omezený množství těch kartiček a teď už je to otevřený úplně pro každýho. Že dřív to bylo pro 500 lidí a teď je to pro všechny. No. No a tak to já rád mluvím o místech, který mám rád, protože když vidím, že tam prostě není úplně moc lidí, tak se bojím, aby ty místa nepřestaly existovat. A to je zajímavé, že to často mě lidi vytýkají, že jako říkají, jo, teď tam všude budou lidi prostě kvůli tobě. A jednak to tak není, že? Protože jako on za stolik lidí nepojede úplně jako do Jeseníků, aby jim to tam zničili prostě tím, že půjdou přechody Chlebských hor. Ale naopak mě přijde prostě fér, jako když mám něco rád a vidím, že jim tam moc nechodí lidi, což není případ sauny v Národní divadle, ale určitě by se tam lidí ještě došlo mnohem víc, ale tak to podporuju tím, že o tom mluvím prostě. No, ty jsem si vzpomněla teď s tou saunou. Když jsem byla ve Finsku jako v těch saunách, že jo, tak mě strašně překvapilo za prvý, že tam nosí plavky. Já jsem měla pocit, že ve Finsku tak pojedeme nahý. A vlastně ty jsem přišla bez plavek. A já samozřejmě na frajerku a moc nás tam nahých nebylo, to je byla jedna věc.
A druhá věc byla, že Finové prostě se jako předhání v tom, kdo vydrží víc, že jo. Tam je ten známý vtip, kdy si pamatuju, když jsem byla u finské rodiny a venku bylo 24 stupňů a oni sedí ve stínu a všichni jsou jako strašně horko tady jako ve Finsku. A pak si sednou do té sauny, která je vytopená prostě na 90 stupňů a mají pocit, že jako přidej. Hmm. Že to je takové jako hrozný paradox. A tam vím, že samozřejmě všichni sedí nahoře, protože tam je větší teplo, do toho tam lejou tu vodu, takže já seděla úplně dole, úplně spařená a do toho přijde paní, která se donese ještě vlastní židličku, aby si sedla ještě vejš, než je jako nutný. Takže tam seděla paní, která měla takhle hlavu prostě nad tu, jako pod tím. A to byla jako typická, a ještě to byla ta, která tam lila furt tu vodu, že jo. Takže když chceš být fin, tak čím vejš a větší horko, tak tím víc jsi fin. A to není úplně, nebo to je pravda, protože ono bylo i mistrovství světa v tom, kdo vydrží díl v sauně. Výborný nápad, no. A pak bylo finále, kde byl snad nějaký Rus proti Finovi a bylo samozřejmě několik ročníků, a pak byl ten jeden a myslím si, že ten Rus umřel a on používal ještě nějaký doping, se něčím i namazal a oni to přirovnávali, že se vlastně de facto uvařil ve vlastní šťávě. Že on si napícháky i někce, aby necítil ten a... No, a dokonce je video z toho, já to nevím, nekoukejte na to. Oni takhle vypadnou z té sauny a jako na velký pardubický mu tam přinesou zástěnu prostě, aby ho nebylo vidět. A já teď mám výborný zážitek, jsem byl v Hradci Králové navštívit saunu Nuk, která je taky fenomenální počin, to je taková nádherná sauna u řeky. A vystavili to dvě děvčata tamnější. Potom jsem čet. Aneta a Natálie, vynikající projekt, prostě takový nadšenecký, ale já mám rád, když ty nadšenci ty projekty udrží jako dlouho, že prostě ta sauna už funguje 5 let, nebo víc možná ještě, což je super. A teď jsme tam takhle byli v té sauničce malý, hlava na hlavě, prostě narvaný na sebe a teď jsme říkali, no to by byla legrace, kdyby tady někdo měl covid a... Ráno jsem si udělal test a byl to ten nejvíc pozitivní test, jaký jsem kdy viděl. Tak jsem musel volat do toho Hradce, prostě, kde bylo pozdvižení, že přijeli lidi z Prahy prostě jenom kvůli sauně. Já jsem stavil vyzvednout projektor, který jsem si kupoval. Takže ty tam Pražáci prostě zatahli covid do Hradce. A nikdo to nechytil ode mě ze sauny. Jenom zaměstnanec obsluhy. Tak říká se, že ve vedru se tomu viru daří hůř, tak... No ale já bych čekal, že když někdo sedí vedle tebe v sauně, prostě, tak je to tutovka, ale fakt ne. A fakt to chytil jako jenom obsluha, jo? Jo, která se mnou se písala. Ten prohlášení o tom, že jsem očkovaný. Si tu celou propisku čímž a pak vůbec, on taky, ne? Čímž vůbec, ale no, čímž prostě nespochybnuju vůbec opatření, ale přišlo mě to jenom tak zábavný, prostě, jak jsem zavlekl covid a museli jsme zrušit dvě přednášky kvůli tomu, to jsem byl nešťastný. To bylo poprvý vlastně za 8 let, co jsme museli zrušit přednášku kvůli mě, že já jsem si vždycky zakládal na tom, že jsem... Proč mít teď někdy v Praze? Přijď, dám ti lístky. No, máme. Já jsem zrovna koukal, že budeš mít dvě po sobě máš dokonce, že jo? Česko a Evropu. No. Jo. A kolikrát je? 21? No, nic. Já si myslím, že jo. Že kalendář. No. Jo, máte u mě lístky. No, tak to mě ohromně baví, ty přednášky. Tak to přijdeme rádi. Já mám rád, když se lidi smějou totiž. A nějak mě, to je tak prostě hřejivý, když se lidi 2 hodiny smějou. Fakt. Takový mě přijde, že se to trochu vytratilo z našich životů. Takový to se zasmát. To byla věc, kterou jsem pozoroval hodně během covidu, že se lidi přestali smát na ulici. No to je těma rouškama, ne asi? No člověk nevidí ani, že se někdo jako směje. No. Ale smát na hlas, víš? No. Měl jsem pocit, že v sobě bylo jako asi občas vidět z těch lidí. A teď je pravda, že to radilo, myslím, že Casey Neistat, že když jdeš po ulici, to ještě teda bylo samozřejmě před rouškama, že je dobrý, když se usmíváš, že každý se vlastně na tebe jako dívá. A já jsem se načapal, že když se někdo směje nějak, tak automaticky ho jako škatulku, jakože tyjo, to je nějaký blázen, ne? Nebo něco, že to, je to špatné vlastně, jako je to blbý, že takhle přemýšlím. Ale je pravda, že když vidím někoho na ulici, kdo se jen tak směje, tak si říkám automaticky, to je divný, ne, protože normálně se prostě nesměje, že jo, jen tak sám sobě nebo jen tak do blba. Ale chápu, jako, že vlastně to je špatný nastavení v té mysli. Ale je to tak, protože normální není přece se jako usmívat od ucha k uchu, ale je to dobrý, protože přesně, když proti někomu půjdeš a budeš se smát, tak ten člověk přesně si řekne, ty jo, na co asi myslí, nebo jako, co ho teď tak potěšilo. A vlastně ti to jako trochu zlepší náladu, protože si říká, že ten člověk se mu teď něco povedlo, nebo je z něčeho šťastný prostě a
má radost. Já si myslím, že nejčastěji si o tobě nebude myslet vůbec nic. Podle mě lidi ohromně přeceňují prostě, co si o nich myslí jiný lidi. Já myslím, že se jiným lidem úplně jedno. Jakože fakt se jim fuk. Já jsem takový člověk, který hodně navazuje oční kontakt, když jdu prostě proti někomu, vůbec ho neznám, a tak prostě se třeba dívám, prostě, jak vypadá ten člověk, nebo co má na sobě, a často se jim dívám do očí a myslím si, že kdyby se jako smál u toho a díval jsem do očí, takže si řeknou, co a možná, že si to ani neřeknou nic, že jenom... Myslíš, že ne? Prostě... Jste jako Homer Simpson, víš, v těch Simpsonech, jak mu tam běží ta opice s těma činelama v té hlavě. Prostě. No těžko, tak samozřejmě, pokud jako zvedne jenom na chvilku tu hlavu od toho mobilu, tak možná jo, ale na druhou stranu, když jako navážeš ten oční kontakt, tak ten člověk si bude myslet třeba, že se směješ jemu, nebo že nějak něco si... A Jitka se směje hodně třeba, to je sympatický. Ty se vždycky směješ, když se vidíme, víc než já se stydím před tebou, že máš žlutý zuby, tak se tolik nesměju. Děkuju. Já jsem chtěla něco říct a já jsem to zapomněla, tak zkus, tak nic. Máme stejného zubaře s Jitkou, mimochodem. Fakt? Ne, tak nemáme stejný. A ty jsi dneska byla... Máme spolužáka z gymnázia, co je zubař, já myslím, že k němu chodíš. A má nabírá? Do Prahy, no. Nabírá nebo ne? A v Budějcích. Jo, tam hned no. Já jsem se dneska dozvěděl, jsem volal svý zubařce, protože jsem potřeboval na takovou tu prevenci, a dozvěděl jsem se, že na jaře, což bude pravděpodobně už teď, končí. Takže já si musím hledat novýho zubaře nebo zubařku. A nebo začít používat mezizubní kartáčky, pak nebudeš mít kazy. Já teď nemám žádný problémy, ale asi je dobrý tam chodit, ne? Jako pravidelně, aby ti to zkoukli. No jo, no. Já chodím, pánové, každého půl roku, já to zbožňuju. Já jsem blázen do toho se o sebe jako starat, takže já si čistím zuby, já jsem úplně sen všech těch zubařů. Já si čistím zuby těma mezizubníma kartáčkama, mám jednosvazkový kartáček, mám rovnátka, který si dávám skoro každý večer, jako úplně to zbožňuju, takže jsem tam každého půl roku a chodím na zubní hygienu. Já na hygienu taky. Úplně, jako, úplně neuvěřitelný. To je pro mě. Na to jako teď v dubnu tam jsem objednaný taky, no, ale přesně. Podle mě jako člověk by na tu prevenci měl chodit aspoň jednou za ten rok. No. Já si myslím, že i ten zubař se hodí, jakože mezizubní kartáčky ti asi nevyřeší trhání osmičky. A rakovina ne, kůže mi světlé typy. Důležitý. To jsi mi říkal. Já jsem nikdy nebyl. A úplně kontrolu pigmentu. Někdo mě o to vyprávil. A víš co, jak jsme blondiatý, tak jsme ta riziková skupina. Prý Švédové ohromně moc mají. To jsi mi říkal teď naposled. No, jak začali lítat prostě na Tahiti, tak to nikdy jako geneticky prostě není přirozený pro ně, aby Švéd byl na Tahiti. A že pak mají hodně rakoviny kůže. To je takových nemocí, já se o to zajímám. Tak, já vím, že třeba v Austrálii je s tím problém, že tam je to jako... Tam je totiž největší ozonová díra, ne? No. A obecně rakovina kůže je jediná rakovina, s kterou se člověk může sám. Jakože ty ostatní prostě jsou daný z nějakého hlediska, že prostě i kdyby si žil úplně nejvíc jako správný život, tak vlastně jako může se stát něco nějakému gen nebo něco, s čím přijdeš do styku, tak ti to může vyvolat rakovinu, ale teoreticky, když v životě nevylezeš na sluníčko, tak bys neměl dostat rakovinu kůže. Já jsem spoustu rakovin si přivodil čtením Mimi Vazarů a Modrýho koníka a tak. Takže třeba před 2 lety jsem prodělal roztroušenou sklerózu, to bylo nepříjemné. Tam jsem se léčil 2 měsíce z toho, protože jsem se objednal k tomu neurologovi, že trvalo 2 měsíce, než mě vyšetřil a mě tam ti píchne, to je zajímavý, takovou nějak prostě něco do svalů ti píchne, to je dost nepříjemný. A pouští ti tím takový elektrošoky do svalů a kouká, jak se škubeš. A tak na to koukal a dělal. Jo, ten byl. A já úplně se říkal, tak je to prostě terminální stádium, to je jasný, to je vajzlu. A teď on viděl to moje znepokojení, říká, nebojte, to já dlouho neviděl jenom takhle dobrý odezvy, tak od té doby vím, že roztoušená skleróza není. No. Já myslel, že třeba zjistil, že se to omylem píchnul sobě. A on ten byl a pak, aha. Vy nejste dáme... hypochondři? Já ne, spíš moje přítelkyně, to je velký hypochondr. Ale jako ona s tím bude souhlasit, jestli to sleduje, tak... Já asi, ne, já jsem podle mě, to, jak se to nazývá, když třeba, já nevím, něco se ti stane úplně malýho, já nevím, ukopneš si palec a řveš, jak kdyby ti trhali, já nevím, hlavu. Hysterka. Asi no. Hysterka možná, no. Asi tak to jsem já, no. Já podle mě, mi stačí, já nevím, spadne něco na nohu prostě a já půl hodiny řvu prostě, jak kdyby mi řezali hlavu, no. Už se zahřála. Já jsem, no, ale teď bude uvidět ty rozeplý kaloty, je to tam vidět? Ne. Já přepnu na tu kameru pod stolem, ale uvidíme. A teď těm lidem vždycky řekneš, že se něco zeptají a pak to úplně ignoruješ. No, ale jo, teď jsme přečetli pár komentářů. Tak počkej, tak tady
Láďo, byl jsi na Pacific Crest Trail? Pokud ano, jaké máš poznatky? Pokud ne, chystáš se tam? Jinak ne, kam povede tvá další cesta? Dlouhý na mě, já jsem sráb. To já bych prostě nevydržel strávit 3/4 roku v lese. A přijde mě to obdivuhodný, že to někdo vydrží, ale vlastně samotnému mě to nepřijde lákavý. No. A vlastně ani nevím, jestli to přijde obdivuhodný. Jako jo, je to hustý, ale jako obdiv, no. Tak prostě jdeš daleko pěšky, no. Dlouho. Tak zrovna ty to máš vyzkoušený. Michaela Černochová, děkuji Jitce. Právě jsem strávila 30 minut na TikToku, když jsem ho dříve zavrhla. A mám tam samá koťata a štěňata. Super. Teď je budou topit. Chci se zeptat, jestli Láďa někdy zažil na cestách moment, kdy měl chuť se na všechno vykašlat a jet domů. Ne. Vládiku, Tereza se ptá, jestli jsi zahodil ten 4 lístek, který ti tenkrát dala po přednášce v Písku. Ne, mám ho doma zarámovaný v takovém rámečku zlatým, ho mám. A dostáváš často takhle dárky? Včera jsem dostal kámen třeba. Kámen? Kámen, malovaný kámen, na kterým byl jako rozcestník s názvama mých knih. Měl tak 2 kila, ten kámen. A já chodím pěšky, že jo, na ten vlak vždycky. No. A je to milý, ale já moc neumím přijímat dárky. Mně přijde, že málo kdy se někdo ti trefí jako něčím, co je fakt vkusný a udělá ti to radost. Já si nepamatuju na žádný dárek, který by mi vydržel, udělal radost. Ho jako neposlal dál třeba nebo tak. Tak máme tip, co přineseme mi na přednášku, nějaký těžší kámen ještě. Já dávám rybičky, to je velice univerzální dárek, který má každý rád, takový ten nožík prostě. Víš, rybička. Takže dozad někomu otevřím rybičku. Já mám doma 10 rybiček a když prostě někdo jako něco slaví nebo tak, neříkej to Vladimírovi. No já jsem to zrovna chtěla říct, že tak si vybavuju. Vždycky dostane rybičku. No. Dostal tu rybičku. Pro tebe speciálně tady máme rybičku. Já jsem viděl, že ty rybičky se dělají teď z těch recyklovaných kapslí kávových. Z těch hliníkových. Dá se to z toho udělat. Nevím, jestli to byla nějaká jenom jako edice malý náklad, anebo jestli to budu dělat pravidelně, ale viděl jsem to. Každopádně já jsem taky dostal jednu kámen na sedadlo řidiče skrz okýnka. Dělám si srandu, to měl být vtípek. Ale... Aha. ale je to dobré. Mě zajímalo tam těch dotazů, jak strašně chtěla vědět, co máte připravený o nás v těch papírech. Já nemám žádný papíry, to je já něco mám, to ale... To jako z voleje. Ale ještě jsem se do toho nepodíval. Já jako něco mám, ale vlastně... Já vím, že se do toho nepodíváte, ale vlastně... Jedeme jako jiný věci, no. Protože vy máte vždycky ty přípravy tak strašně dobrý, že by mě vlastně... tak jako... Víme. Je to pravda. Tak minimálně po live streamu se na to chci podívat, protože by mě zajímalo, co všechno jste To mi ti neukážeme. Ne, protože když jsme to nepoužili teďka, tak to můžeme použít někdy jindy, že jo? Na někoho jinýho. Přesně tak. No. To je univerzální. No. My máme na každého hosta ty samý otázky. Drámová. Budete si ptát na kariéru u Hugo Boss. Ne, tak popravdě dneska jsem se do toho ještě ani nepodíval a už jsem ten mobil i zasnul, protože jsem si říkal, že ta konverzace se vyvíjí tak dobře, že to nebudu vůbec potřebovat. Ale já to třeba mám tak, že já se na tyhle ty rozhovory jako nechci moc připravovat. Jako nikdy mi to nedá, protože si říkám, nemůže se stát jako situace, že bych mlčel, že třeba Martin řekne, tak Patriku, zeptej se na první téma a já nebudu mít nic připraveného. Takže já vždycky se napíšu pár bodů, ale třeba na tyhle ty rozhovory se fakt jako nechci moc připravovat, protože to beru, že to je taky uvolněný a ty témata, o kterých se tady bavíme, v životě nevymyslel. A myslím si, že ty témata jsou mnohem lepší, než ty, co jsem si připravil. Ale zároveň tu přípravu máte vždycky dobrou. A mně přijde ještě skvělý, jak jste dva, protože já jsem občas dělala nějaký, když jsem občas zkoušela moderovat, tak jsem dělala rozhovory a ve dvou je to opravdu hodně lepší, když ten člověk, který tady je na jako pozvaný, fakt vůbec nereaguje a nedostaneš z něj nic, krom jednoho slova, tak to můžete zachránit aspoň ve dvou, že mi přijde, že je to hrozně dobrý koncept. A ty jsi měla třeba srdcovku, kterou jsi dělala a to mi přišlo jako skvělý koncept a nějak jsi s tím přestala? Teďka by si mohla to třeba obnovit, když si? Já jsem hodně nad tím přemýšlím, že bych to obnovila. Srdcovka byl můj úplně jako... srdcovka. To byla moje fakt srdcovka. A vlastně jsem udělala 10 dílů a říkala jsem si, že protože ono to bylo poměrně nákladný, tak jsem si říkala, že by bylo potom dobrý sehnat sponzora k srdcovce, abych to mohla pokračovat, protože to bylo pro mě jako... Tím, jak to byla srdcovka, tak jsem na tom trávila opravdu strašně hodin času a zároveň jsem na tom měla samozřejmě editory, kameramana a tak. A půjčovala jsem si mikrofon
sezony, takže jsem si říkala, že doufám, že se ženu sponzora a vlastně v tu chvíli přišel i covid, všechno se tak jako zastavilo a já jsem žila v Dánsku, myslím, že to bylo to Dánsko. Takže jsem si řekla, OK, tak já to tím dám jako on hold, uvidíme, jak se to bude vyvíjet a úplně upřímně mám to pořád teďko ještě jako na to-do listu, že bych se k tomu chtěla vrátit, že by se mi to, mě to totiž strašně bavilo, mě to přišlo hrozně milý, že se o těch lidech dozvíš prostě něco jiného, než v běžným třeba rozhovoru a vidíš je v jejich prostředí. Takže uvidíme, no. Mně taky přišlo super. Jo, a bylo to moc milý. A krásně to bylo sestříhaný, fakt. To bylo hezký pořad. Vojta je super, no. On je strašně vtipný. To bylo vlastně o tom, jak lidi žijou, když nejsou na sítích. A co dělají rádi. Jako srdce offlka. Že když, no. Když prostě nemáš ten, co děláš, když jsi offline prostě, co bys si dělal? A my jsme třeba s Láďou jsme jeli. To je v pohodě. To se chvilku, no. Ale no, tak jsme jeli vlakem. Do Berouna. Na medvědy se podívat, to bylo dobrý. To bylo dobrý. Já jsem teď jel zas vlakem do Berouna, to bylo zábavný, ale bohužel jsem měl namířeno do Opavy a nasedl jsem do blbýho vlaku. A to zas poznáš tu sílu sociálních sítí, protože já jsem měl přednášku v Opavě a já vždycky jezdím jako s 2,5hodinovým předstihem, abych byl na místě, ale když jako fakt odjedeš z Prahy přesně na druhou stranu a ten vlak staví nejdřív v Berouně, tak už jako nebylo možné se prostě vlakem dostat do Opavy ani nikam poblíž tak, aby to šlo stihnout. Takže jsem věděl, že jediná cesta, jak prostě jako nenechat lidi čekat na tu přednášku, bude se do té Opavy dopravit autem z Prahy, ale proto jsem se potřeboval dostat ke svýmu autu z Berouna co nejdřív, což prostě šlo jenom tak, že jsem zveřejnil svoji situaci na Facebooku a zeptal jsem se, jestli někdo mě nedokáže z Berouna hodit do Prahy k mýmu autu co nejdřív. A vlastně asi za 10 minut jsem našel někoho, kdo mě hned nabral, hodil mě do auta a já jsem si skočil do auta a jel jsem 4 hodiny bez čurání prostě, až jsem vyskočil takhle v Opavě. Já myslím, že třeba tím, jak jel rychle, jak ti dokázal rychle dostat do té Prahy, tak si říkal, ty jo, nemáš cestu do Opavy? No, takže ale srdcovka byla fajn, no, nevím, proč to říkám. No, protože to je pravda. No. Ty máš možnost zhodnotit Dánsko i Finsko? Nebo Švédsko? Finsko, Řecko, Česko. Kde se ti líbilo nejvíc? Jako jasně, asi nejdýl si v Čechách, že logicky, no, ale když teda na chvíli, na tu první část dáme přišto Česko, tak když můžeš zhodnotit ty ostatní země, kde se ti jako líbilo nejvíc a pak tam třeba přidáme až v té druhé části to Česko. Podle mě je to fakt o lidech, protože o lidech a o tom, jaký jsi typ člověka. Já jsem typ člověka, který má rád lidi a dění. To znamená, já potřebuju být bydlet třeba ve městě, potřebuji speciálně, když se někam přestěhuješ a nikoho tam neznáš, tak mnohem si najdeš nějakou tu skupinu, když jsi prostě ve velkém městě než na malém. A je tam spoustu možností. To znamená, mě hrozně bavily Helsinky, protože prostě tam můžeš jít na kurz vaření. Je tam vlastně spousta věcí, máš hrozně moc možností někoho potkat a zároveň třeba můj partner, tak to je, on je poměrně velký introvert a ten zase má rád, že chce koukat prostě na přírodu a to jsme žili v Dánsku, že tam jsme byli opravdu na malém městě a měli jsme prostě výhled na nádherný jezero, prostě jako neuvěřitelný výhled, ale byli jsme daleko. Já jsem neměla auto, že jo, protože on s autem jezdil na trénink a já jsem prostě seděla a do toho on ti řekne, tak ale když jsem ti koupil kolo, ale ono v Dánsku furt prší, že jo. A když jsem mu vysvětlovala, že ale my v Česku jako v dešti za stolik jako nejezdíme, se mi nechce, což tam je úplně nepochopitelný, protože tam jak jim prší pořád, tak vůbec jako si nikdo nestěžuje, že jo. Tam se na tebe kouká jako na blázna a říkají, tak si kup ty pláštěnky, ne, a jako vyraž prostě. Tak jsem tam byla docela izolovaná, takže i když si myslím, že to Dánsko by se mi líbilo, tak vlastně to Finsko se mi líbilo nejvíc. Ale myslím si, že je to fakt tím městem a tím, že jsem tam našla super partu holek. I to je důležitý, když si nenajdeš prostě tam ty kamarády, tak to nefunguje tolik. No. Jak se hledají kamarádi? Mě to vlastně, jako, když se nad tím teď zamyslíš, kdybych já teď byl vypuštěný do úplně neznámého prostředí, to znamená, že bych se teď přestěhoval třeba do Dánska. Musíš jim zaplatit.
To jsou prostitutky, to ne? Vždycky tam někoho znáš. Když tam za prací, tak kolega ti někoho představí. Když tam hrát do klubu, tak taky někdo. Ty tam, ale je to těžký, no. Jako jo, jasně, to prvotní je těžký. Že ty se tam sice s nima seznámíš, ale často to, já nevím, jestli to máte třeba i tady, často se s někým seznámíš a říkáš si, půjdu s ním na kafe, ale někdy tě to kafe spíš unaví, než že by tě to nabilo. Je to takový to, mám tam kamarády, ale není to tak, že bych hrozně moc chtěla vidět tu kamarádku. Prostě jo. Je to jako, nebudu chtít, jako nechci být sama, mám jí zavolat, anebo vlastně budu sama. Že je fakt těžký najít někoho, s kým si takhle sedneš a prostě se úplně uklidníš a vlastně si můžeš povídat o čemkoliv a nestojí ti to energie. Já jsem strašně často potom přišla, že samozřejmě hledáš, takže furt potkáváš ty nový lidi, vždycky se s někým domluvíš a teď zjistíš, tohle nefungovalo. A vlastně pak už chodíš domů jako docela vyčerpaný, protože se furt snažíš jako a ono to nejde úplně snadno. Před kým se nemůžeš uprdnout, aby to nebyl trapas, tak to není kamarád. A takhle to je prostě, jakože třeba my jak jsme spolu chodili na gympozitkou, 8 let, každý den prostě ve stejné instituci, 6 hodin spolu, jo. A to už nikdy nedoženeš, jako když si ve 30 najdeš tady kamaráda, prostě to už nikdy spolu nestrávíte takhle extrémní množství času, jako lidi strávili s těma svýma kamarádama ze střední a úplně chápu, proč se jima obklopujou, protože pro mě to jsou taky nejbližší lidi, který znám ještě z Budějovic, jo, a já, ty jsi říká, že Finové to říkají, ne? Já už kamarády mám, prostě. Já mám rádi, že jako se známím se zajímavými lidma, občas se potkáme někde, pozdravíme se, prohodíme pár vět tam nad chlebíčkem někde, ale prostě jako nepotřebuji se s nima vídat pravidelně, protože by mě to právě jako vyčerpávalo. Že? Zatímco jdu s Jitkou na oběd, tak vím, že se můžu uvolnit u toho. A že je to úplně jedno. A že i kdyby neměl den, nebo já bych neměla den, tak prostě víme, se známe tolik let, že víme, že prostě neměl den a není to takový jako ten Láďa. No, nevím, přesně. No. Jako, že a nemusí se jako bát, že řekne něco blbě, že jo, nebo že pak Jitka bude říkat, a představte si, on ten Ladislav, jestli on náhodou. Není v nějaké dej sektě, víš, řecký. On říká jaký divný věci. No, prostě to se ti nestane s těma kamošema. No. Nevím, kde se hledají kamarádi. Já bych šel do kostela. No, asi je musíš mít prostě už přesně, jsou to, je pravda, že naši největší kamarádi jsou přesně ty, co máš od toho mládí, od té puberty, od těch teen let. No. A je to hrozně bolestný, jako vidět ty lidi, kteří si hledají kamarády. A nejde jim to. Jo? Ale já myslím, že to je dost typický pro cizince žijící v Česku. Že jak prostě nemluvíme anglicky v Česku moc, tak je to fakt těžký pro ně. Že prostě jsi cizinec, začneš žít v Česku a nemluvíš česky a máš to těžký. No. Je to pravda. Třeba já mám osobní zkušenost takovouhle. Vlastně mý partnerky kamarádka, tak si našla cizince a přítele. A on, prostě jsme se párkrát viděli, že tak on se začal se mnou jakoby víc bavit. A bylo to přesně takový, že on mě pořád zval někam, pojď do baru, prostě pojď se mnou na pokec, pojď na kafe a takhle. A já jsem jako, když jsem mohl, tak jsem šel, ale vždycky to pro mě bylo takový, že ne, že bych ho neměl rád, nebo že se s ním nechtěl kamarádit, ale věděl jsem, že tam bude ta bariéra to, že on je z Pakistánu a já budu muset mluvit anglicky. A že už to bude pro mě nějaká bariéra. I když jsme se domluvili úplně v pohodě, nikdy se nestalo, že bychom si nerozuměli, ale už jsem automaticky tam měl trochu ten blok, že teď zase budu muset cajet, mluvit anglicky. A už to byla nějaká jako věc, která to pro mě byla, jakože jsem třeba řekl i někdy ne, když jsem mohl jít. Tak jsem to měl jako nastavený. Je to blbý zase, no, ale přiznávám se, jsem vinen. Já jsem třeba pak hledala kamarády právě přes ty aktivity, které mě bavily, nebo které jsem tam našla. To znamená, že když jsem byla na tom malém městě, tak jsem si prostě, já jsem fakt chodila od sboru po vaření, já jsem prostě chodila. Nejbizarnější situace byla, když jsem se přihlásila do sboru v tom malém dánském městě a tam jsem šla zpívat mezi ty lidi, který jsem viděla poprvé v životě. A vlastně samozřejmě zpíváte ty dánské písničky, ty neumíš ani slovo, takže tu písničku neznáš. Takže jsem tam jenom tak jako, ještě jsem to dávala na Instagram, tam jenom tak držím ty a něco tam prostě. A snažila jsem se najít prostě všemožně, že jo, že protože když máš nějaký společný téma, tak je to mnohem s nás, nebo jsem jela do města, který bylo hodinu od nás a tam byl vyloženě bar a to byl taky teda zrovna, že lidi tam zpívali nějaký dánský písně a jako minimálně sedíš vedle toho člověka, máte aspoň společný to, že vlastně tam sedíte vedle sebe, jíte oba dva ty stejný načosky a jinak to nejde, no. Já začal teď chodit lézt, se tomu věnovala moje slečna dlouhý roky, mě naučila lézt na tu umělou stěnu a tam jsou ohromně přátelský lidi a to je super. Jo? Všichni se tam tykají a může se dát do řeči s kýmkoliv a jde to úplně samou. A teď se spolu jistíte navzájem, takže tam je prostě ten prvek té důvěry
a zažíváte spolu věci. A mně přijde, že spolu něco jako prožít je vzácná věc, která jako to kamarádství ohromně stmeluje. Že já mám lidi, který jsem viděl jenom párkrát v životě, ale prožili jsme spolu něco tak intenzivního, zejména ve smyslu řešení nějakých problémů, třeba, že už na, jako vás to fakt stmelí. No. A pak má spoustu lidí, se kterýma se jako můžeš znát dlouho, ale jenom spolu chodíte do kina a do sauny a vlastně ten váš vztah je povrchní. Jo. A zažil jsem to třeba i v partnerských vztazích někdy, že vlastně jak neřešíte žádný problémy spolu, tak ten vztah je takový mělký. A až ty společně vyřešený problémy utvářejí hloubku toho vztahu. A to platí jak pro vztahy partnerský, tak přátelský, podle mě. A já si myslím, že ten sport je vlastně hrozně dobrá věc pro spřátelení. Tam je blbý, já nevím, jak jsi na tom ty. Já šachy vždycky. Já jsem na tělocvik úplně levá, no. Takže tam... A zkus to lezení, to je super. A ty jsi jaký nebyl úplně dobrý, nebo byl? Já byl úplně odsaz. No, já taky. Mě nikdy, když se vybírali kapitáni do týmu, tak já byla ten poslední, který zbyl vždycky na ten... Fakt? No to já nevěděl nikdy. No ty jsi chodil holky kluci. No já zase zbýval poslední, s Vláďou Čatkem jsme zbývali poslední. To bylo tak nepříjemný. Morčátko 02 píše, host podceňuje čas strávený na celé ve vězení. To jsou pak přátelství na celý život, i po třicítce. No, já jsem měl třikrát přednášku ve vězení. Dovedu si představit, no. Ale asi taky záleží, jaký máš štěstí, ne? Já si myslím, že to může být docela psycho, když pak na tu celu dostaneš někoho, s kým se nesneseš, no. Jakože ty seš jenom podvodníček a on masový vrah, tak... Úplně vám asi ta řeč nebude. Ty naštěstí většinou nedávají moc spolu, no ale... Jasně, no, tak ve filmu by je dali dohromady. Ne, dneska už máš jenom s ostrahou, asi zvýšenou ostrahou. A když prostě jako dlouho nic neuděláš ve vězení se zvýšenou ostrahou, tak jdeš do toho s ostrahou. Jo, takže se to může tolik nesegreguje, no. A může to být díky tomu třeba inspirativní, ne? Takže... se potkají lidi napříč oborama různýma. Mně to vlastně přišlo zajímavé, když se mě třikrát přednášku ve vězení a viděl jsem, čím vším se tam lidi jako zaobídají, protože tam mají spoustu času a prostě co všechno četli třeba, nebo prostě jak se zajímali o náboženství a tak dále, mně to přišlo zajímavé. A máš čas, jo, určitě jako máš ve vězení ohromné množství času a prostě řada lidí ho využívá efektivně k nějakému studiu a tak. No zajímavý být ve vězení, no. Sedět bych tam nechtěl teda, ale to máš hned, jo. To prostě... Můžeš někoho srazit. No nejblíž tomu má člověk v autě, řidič, no. Prostě. A vám dostaneš jako nejspíš podmínku jenom. Jasně, jo, no. To bys musel opravdu jako... Schválně. No, nebo jet opilej nějak jako hodně. No, ale může se ti, to se podle mě stane většině lidí, že někdy překročí rychlost prostě. Ale za to nemůžeš do vězení. To jestli ti tvrdili... Ne, jakože někoho se razí. Jakože to je k tomu. No a pokud, a kdyby jel 60 na 50, tak sedět nepůjdeš za to, že jsi srazil někoho. Ale jo, jako chápu. Je tam ta pravděpodobnost. Já... Slušný člověk jakoby to má v tom autě jako nejpravděpodobnější. Takhle to asi bereme. No. Láďo, důležitá otázka. Kdy bude další knížka? Už aby byla. Já jsem zjistil, že no teď to nedokážu, protože je zajímavý, že to psaní je takový typ soustředění, že aspoň já teda potřebuji mít celý volný dny na to. Prostě se ráno probudím a vím, že dneska nemám na práci nic jiného, než psát knížku. A proto taky, když píšu, tak já musím odmítat úplně všechno. A je to fakt těžký, víš, že pak ti píše někdo. A jsou to hezký věci. Třeba máme charitativní projekt a mohl byste ve dvě natočit prostě video s náma a nemohl, protože prostě mě to rozdělí ten den na půl a už nic neudělám. No a teď prostě nejsem v období, kdy bych jako si byl schopný dělat ty celý volný dny, ale zjistil jsem, že jednou za dva roky je tak čas, jako kdy jde psát knihu, že jednou za rok je to prostě příliš zběsilý. Tak věřím, že příští rok by mohla být knížka o cestě do Santiago de Compostela. No. Ale zatím jsem mě nenapsal nic, teda nic. Zatím jenom v hlavě. No, tak máš asi píšu deníky, no, ale audio deníky si nahrávám teď hodně a pak si nechám přepisovat od lidí. Je to asi praktičtější, ne, když to namluvíš, než když to píšeš. Není to tak dobrý, bohužel. Ne? Co napíšeš, je vždycky nejlepší, ale je to strašně časově náročný. Že jako, já si myslím, když to pojímáš tak jako trochu novinářským způsobem, což teď dělám, že se snažím jako co nejvíc bavit s lidma na těch cestách a tak, což jsem rád, že mě ty knížky k tomu motivujou, tak je to ohromný množství energie, který tomu věnuješ ten den. A teď si představ typicky na té cestě do Santiago, že ujdeš ten den 35 km, celý den si povídáš s lidma, pak si vypereš, najíš se prostě, ještě si odevřeš víno s lidma a
všichni jdou spát a teď ty v 11 večer máš začít ťukat do notebooku, prostě, to je hrozný. A v 5 vzbudí první lidi, co stávají, no, tak to nejde, tak jsem si musel nahrávat audio deník. Jitka dlouho nemluvila. Já se Jitky zeptám, kdo vás učil ten tělák? No to se tady ptá jeden z diváků. My jsme měli Vaňka a Kavříka. Což vám určitě hodně řekne. Teda. No někdo se tady ptá, asi protože asi já znám. Od nás. Byl to Vaněk, no. Schneiderová nebo někdo jiný? No, tak Vaněk a Kavřík. Ty? To stejný, ne? Asi jsme měli. Jo, jo. Měl se to rozdělený na... Holky kluci, jo. Já přemýšlím, na základce jsme to měli asi stejně dohromady a pak se to... Na základce já jsem to měl dohromady. A na střední se to dělalo. Vy jste byli spolu na gympu, takže dává smysl. Ale to, tam se tě někdo ptal pod jedným videem, ty jsi si dřív namlouval knížky sám a tu poslední nebo předposlední namlouval někdo jiný. Martin Písařík to byl? Proč jsi se rozhodl pro ně, že už si to nenamluvíš sám? Protože mě to nebavilo. A já jsem si prostě řekl, že už budu dělat jenom věci, které mě buď baví, anebo v nich vidím ohromný smysl. A u toho namlouvání audioknihy nebylo přítomný ani jedno, protože vím, že Martin Písařík to prostě udělá líp. A je tam určitý sentiment lidí, kteří říkají, jo, Láďo, to bylo tak hezký, když jsi to namlouval sám, ale ono to nebylo dobrý, to bylo prostě jako, bylo to amatérský, no. A my jsme to chtěli posunout někam dál a taky už jsem nechtěl prostě sedět v tom studiu a číst. To je hrozný, to je fakt strašný. To je nejhorší, co jsem zažil, nahrávání audioknihy. Ne, já musím říct, že co na Láďovi strašně obdivuju, ale jako strašně, že ty umíš hrozně dobře si zorganizovat svůj čas a své priority. No, Láďa je prostě no a to je přesně ono. Láďa vždycky řekne, že nic nedělá, ale vlastně je jako velmi... Ty prostě opravdu omezíš svůj čas jenom na to nejnutnější minimum a pak všude říkáš, že furt nic neděláš, ale zároveň prostě jezdíš na přednášky, píšeš knížky, no, protože... je strašně výkonný a efektivní. Já to taky neumím, já taky dělám prostě milion věcí okolo, s tím co Láďa si prostě teďko píšu knížku, teď jedu prostě... No protože se musíš věnovat tomu, co ti... No, tam se nezdíval, ale protože ti se musíš věnovat tomu, co ti jde nejlíp, že jo? Jako je, a nesmysl, abych já uklízel. To prostě nedává smysl, tak mám paní uklízečku. No. Ne, jakože v tomhle tom jsi hrozně já... dobrý. No. A zároveň přesně vždycky, když tě vidím, tak řekneš, že já nedělám nic. No, nedělám, já se plákám, já nic nedělám. A já si říkám, ty bláho, teď on jako ve své podstatě dělá mnohem víc než já, ale jak je možný, že máš no a to opticky času, vypadá a... tak, že prostě tak to vypadá opticky, ale ty kdyby si psala jako každý dva roky knížku, tak asi se prostě nevěnuješ ničemu jinému, protože by to pro tebe bylo strašně náročný. A je pro mě to tolik náročný. Není, protože psaní knížek je to, co mi jako oproti jiným věcem jde víc, tak se tomu věnuju. Ale nevidím smysl v tom, abych se věnoval třeba natáčení videí, protože mě to nejde, tak to zase nechávám jiným. No. A to je jako, mě to ohromně zlepšilo život, jako pochopit tuhle dělbu práce a nedělat věci, které mě nejdou. Jo. A mě to vždycky nějakou radost, když něco odmítnu prostě. Jako říkat to ne, víš, jako poděkovat a říct ne, prostě tak to je. To jsou dvě teorie, že? Je teorie yes man, že když lidi říkají, že když budeš na všechno říkat ano, tak budeš mít lepší život, ale já si myslím právě, že i když budeš říkat na spoustu věcí ne, tak budeš mít lepší život. To jsem možná napsal někdy do nějakých svý sbírky básní, nauč se říkat ne, pak zbyde i trochu pro tebe, nebo něco takového. Tak ty máš nějakého toho člověka, co ti řeší ty termíny těch přednášek, nebo celkově ty přednášky, že? Což si myslím, že ti hodně ulehčuje práci. Je můj speciální asistent a já bych to nedokázal bez Martina. A prostě oba se věnujeme, jsme kamarádi, Holec s Martinem a oba se věnujeme tomu, co nám jde. Prostě Martin domlouvá termíny, domlouvá podmínky s kinama, zařizuje, aby byla přítomná technika, kterou potřebujeme a já fakt jenom jedu k hotovýmu. Já prostě sednu v Praze na vlak a já často ani nevím, kam jdu ten den. Jakože vím jenom, že mám večer přednášku. A to je super, že taky mám odjet, jo, a takhle přijedu. A pro mě zase pak není těžký tam třeba, když mám dvě přednášky po sobě, tak mluvit jako 5 hodin na pódiu. Protože je to něco, co mě natolik baví, že mě to naopak jako tu energii dodává. Jo, včera jsem měl dvě přednášky po sobě třeba a dneska jsem stával v 6 a jel jsem zase ze Vsetína sem. Ale nejsem z toho zničený. A kdybychom to s Martinem prohodili, že já budu domlouvat termíny a řešit techniku a Martin tam pojede mít přednášku, jak bude úplně zničený z toho. Že jo? Tak proto prostě jsme vymysleli spolupráci a dělbu práce, aby se každý věnoval tomu, co mu jde nejlíp. A čím víc tohle budeme chápat, tím líp se nám bude dařit všem jako společnosti. A taky
A já jsem s tím bojoval trochu před 10 lety, teď už se to jako neděje tolik, ale před 10 lety nebo 8 lety, když jsem začal s psaním knížek, tak to hodně lidí vnímalo ve vztahu ke mně jako takovou jako podřadnou práci, jako kdy teda už začneš dělat něco pořádného a tak. A pořád si myslím, že u nás trochu existuje ten stereotyp toho, jako že práce je jenom to, když jdeš na tu osmičku do té rachoty. No a musíme opustit, ne, tuhle představu, že prostě no to je nesmysl, že prostě každý by měl dělat to co mu jde. Tak my bychom budeme všichni vyprávět, se mít dobře. Kolikrát já slyšel, když začneš dělat pořádnou práci? Co, Jitka? No, jako s nálepkou influencer je to úplně ztracený. No to je ono, to je fakt stigma. To řekne i Láďa. A ono, za modelku jsem se taky styděla, protože to zase... jsem měla pořád pocit, že... Měla jsem pocit, že když někdy řekne, že jsem modelka, tak mě lidi automaticky hodí pod nějakou škatulku a nedovedou si třeba představit, že přesně jsem studovala Gimple, nebo že nad nějakýma věcma přemýšlím. Prostě jsi jako modelka. A to mě docela mrzelo, no. Se to posouvá. To, co byl dřív youtuber, je teďka TikToker. Je to tak, no. A za pár let to bude zase úplně něco jiného. No. Některé slova nesou takový významy sebou, že já bych třeba vůbec neříkal se, že jsem influencer, být tebou, a já bych říkal, já pomáhám firmám s reklamou. No, já to říkám marketér. Content creator. Content creator. Jo, vlastně náš kamarád youtuber o sobě říká, že je nezaměstnaný, protože právě říká, že to lidi berou líp, než když řekne, že je youtuber. No, říká, jsem nezaměstnaný, všichni, jo, okay, a berou to dál a přejdou to. Kdyby řekl, že je youtuber, tak to rozpitvává. Podle mě občas jako funguje jenom popsat tu činnost a už to nemá tu negativní konotaci. Jak řekneš youtuber, tak už to má emoci, víš, takovou tu první prostě, co slyšíš, tak hned na to reaguje. A když řekneš, já natáčím videa o vědě na internet, nebo já natáčím videa o počítačových hrách, tak to zní mnohem líp, než říct, že jsi youtuber. Já natáčím videa o sobě. Zní to líp. Já se bojím, že tady jsme úplně No, tak můžeš říct třeba... můžeš říct, natáčím videa. Ale jo, to je oříšek, Jitko. Jitko to má těžký. Takhle, jdu si tomu naproti, nemůžu si stěžovat. No. Ale tak jsi spokojená, ne? Jo, hele, já jsem nějaká hrozně unavená, mám do sebe kopnout ještě tu kolu. Chceš proto ještě jedno kafe ještě? Právě protože vám ani já normálně skáču docela do řeči, ale teď jsem zjistila, že jsem sticha právě protože jsem jako trošku... Tak ještě kafe ti můžeme dát jedno. Já myslím, nebo že... Si, nebo si mázni toho wasabi, to tě trochu nabere. Dáme poslední asi otázky. Jo, máte wasabi. No. Je tam wasabi nebo ne? Tady jsem ho neviděla právě, proto jsem Martin ještě možná to no, asi zůstal v té krabici. Že ono tam bylo vylitý, ono nebylo v žádný krabičce. Každopádně mám tady pilulky s nabuzováky s kofeinem nějakým. S kofeinem. To bychom mohli dát na tu poslední otázku, ale počkej. A to nezabere, tak to plně domů. Ale. Je tady otázka pravděpodobně od někoho z Budějovic, je to ten samý člověk, který se ptal na toho tělocvikáře, Mr. Schwarz. Mě by zajímalo, co hosty sere na jejich rodném Schwarz, městě. Jarda Schwarz? Já nevím. Nevím, asi vás nezná, Schwarz. Podle mě. Co vás sere na vašem rodném městě? No, nevím, já jsem tam hrozně dlouho nebyl. Ne, to, nevím. Co ti vadí na Budějovicích? Já nevím. Takový rovinatý, co tam je. Nepřemýšlím, co by mě štvalo na mých Budějovicích. No to už se nebudeš moc vrátit, když něco řekneš. Přesně, takže i kdyby nás štvalo, tak my teďko musíme dělat, že nic. No, já nevím. Jako prý je tam blbá teďko situace s dopravou, ale vzhledem k tomu, že jsem tam nikdy problém nebyla, protože jezdím městskou, tak... Já to mám rád. Staneš rád mi do zácpě. My řešíme, že bychom se tam vrátili, až budeme mít děti, tak... Je to nejhezčí město krajské z celých jižních Čech. Je to dobrý, Budějovice jsou dobrý. Tak já vlastně jsem se s tím začal identifikovat, s tím buranstvím. A Budějovice jsou krásný. Každý nás tam pozvali na Majales, jo. Každý sobě máku z Burana. A bylo to krásný, bylo to super. No, my jsme tam měli nějakou přednášku a bylo to super. Jako. Je pravda, že já často Budějovice jenom projíždím. Možná jsem tam byl jako dítě víc, asi nějaký trip rodiny, Budějovice, Krumlov a tak dále. Ale... V tom centru to bylo hezký. Mně taky přijde jako hezký město. Já už vím, co na sere na našem rodném městě. V Českých Budějovicích bych chtěl žít každý, to mě sere hodně. Ježišmarja, poslouchám prostě 200krát do roka, to je
Lidi, nejste tak originální, jak si myslíte. Stejně tak jako Jitko Jáchyme, Krávo. Hoď ho do stroje, myslím si, že to Jáchymové nenávidějí. Hmm. Jitko Krávo, ty fakt pokletí. Prostě měli bychom se domluvit, že tohle nebudeme dělat. Já už nevím, co na to říká vždycky. V Českých Budějovicích bych chtěl žít každý. Říkám. Mr. Schwarz píše, ne, jsem Milan Weiser, byl jsem v prváku, kdy jste odmaturovali. Takže vás neznáte? Malý kůře. No. Nejlepší jídlo v Budějovicích. AZ Quiz, tamhle něco s AZ Quizem máš. Kde to vidíš? Nahoře. Já jsem docela slepá. Ono to je daleko i na mě, ale teda... Už se to už ty lidi jako... Ale jak už to odjelo, tak už to nekdyže. Jak moc ty lidi píšou. To je... A píšou hezky, ale to se A to má ještě limit. My tam máme, že můžou napsat jednou za 20 sekund. Že častěji nemůžou. No. Podle mě prostě, když tě vidějí na tom videu, tak je to víc to připomíná tu osobní konverzaci, než když si jenom dopisujete na těch sítích. Takže prostě to je takový... Je to osobnější. Těžký se přes ty písmenka pochopit. Možná bys měl být taky youtuber. Ne, a ne. Na ten víš, co je problém? Oni tě pak lidi začnou hrozně poznávat, podle mě. Že protože tě mají nakoukaný ze všech A ty myslíš, že lidi teď nepoznávají? Ne, moc ne. Jako fakt mě nezná tolik lidí. A já jsem trošku stydlivý v těchto věcech, že je to milý občas. Třeba včera chtěla slečna podepsat knížku ve vlaku, to mě udělalo radost, to se mě hrozně dlouho nestalo. A že bych potřeboval prostě přijít do hospody, aby na mě všichni koukali, to já se fakt stydím. Jakože mi to není příjemný. Ale tak se bojím, že těm youtuberům se to musí stávat hodně. Protože ti lidi ze všech úhlů nakoukají, prostě vidějí, jak se pohybuješ. Že třeba když na fotkách lidi nevidějí, jak jsi vysoká, nebo jak se pohybuješ, nebo tvojí mimiku. A já třeba nosím brýle občas a občas nenosím brýle, čímž lidi zmateš. Úplně Clark Kent a Superman. No. Úplně někdo jiný. A tak, takže tebe poznávají lidi mnohem víc než mě, podle mě. No jo, to mi vlastně nedošlo, možná došlo, ale nikdy jsem na tím nepřemýšlel, že on vlastně se kryl jenom brýlema. A ty máš kérku navíc, no to jsi úplně v háji. Já jsem úplně, ale venku máš většinou dlouhý rukáv, že jo, pokud teda není léto, no. Teď v zimě jsem krytej. No, a já občas mám takový pocit, že třeba ještě během covidu jsem nastoupil do tramvaje a všichni na mě koukají vždycky. Já si říkám, ty poznali mě se, jo, jsem tak jako pokyval, jo, jsem to já. A nepoznali A pak jsem zjistil, že nám roušku, víš, a že na mě koukají tak blbě kvůli tomu, no. A je to zajímavé, jak předpokládáme, že lidi budou fungovat tak archetypálně, víš, že jako když někdo přece vystupuje veřejně, tak musí mu být příjemný, že ho poznávají lidi na ulici a musí to dělat trochu pro to, a když říká něco jiného, tak je pokrytec, že zapomínáme na to, jak komplexní prostě člověk je, a že to je tak těžký vůbec jako někoho poznat natolik, aby si o něm mohl udělat představu nějakou, že absolutně ti na to nestačí ani jako roky, kdy toho člověka znáš, a ještě zábavný, že tě každý zná jinak, že jo? Protože zná jenom nějakou tvoji část. A z tohohle pohledu prostě nerad soudím lidi, jo? Protože vůbec nic o nich nevíš vlastně. Že můžeš soudit tu situaci jednotlivou, ale jinak ty lidi mají pocit, že tě znají, no. No, a nebo motivace lidí soudit, jo. Tam jsou lidi tak neuvěřitelně neúspěšní, a občas čtu, jak lidi soudí moje motivace, jako proto něco dělat. A to jsou úplně extrémně jako neúspěšní v tom lidi, že jako je fakt výjimečný, že by se někdo trefil. Jo, protože to je, tak často to neznáš ani ty sám, ty motivace. No, jako, a ty to znáš taky, ne? Že prostě lidi... Já hodně čtu recenze na knížky svoje. Protože prostě to je nějaká zpětná vazba upřímná, že jo? Protože lidi nevědí, že to čteš. A to se prostě dočteš. A je to jako výborný a konstruktivní, ale jakmile lidi začnou soudit tvoje motivace, jako no jo, on se vydal po Česku, protože jsou úplně mimo prostě. No jo, je vidět, že ta knížka byla psaná nejrychleji, ne, prostě to je knížka, kterou jsem psal třikrát díl než jakoukoliv jinou, a tak dál. A prostě je vidět, že už pan Zibura, absolutně jsou ty lidi mimo. Prostě vůbec nevědějí, co se děje v tom životě a jaký jsou tvoje motivace, prostě víš. A jo. No. Já ještě nemám ráda takovou tu větu, ale když si to vybral, tak musí být přeci připravený na to, že lidi na něj budou jako kydat špínu. Já to prostě nemám ráda. Jako nevím, kdo by si vybral. Víš, tvoje práce primárně přeci není. Chci, aby na mě lidi kydali špínu. Ty děláš něco z nějakého důvodu a pravděpodobně lidi něco takového jako negativního řeknou, ale říct, jako má na to být zvyklej, tak a odůvodnit si tím, proč je vlastně v pořádku, že mi někdo napsal hate, protože přeci jsem se rozhodla, že budu dělat to a to, tak to mi přijde taky trochu mimo. No. Ne, každý to dělá pro slavu, někdo to dělá pro peníze, že jo. To je krásná věta na závěr. Já teda obecně jsem fakt měl příležitost poznat, a teda mnohem méně lidí než Jitka, ale prostě pár lidí takhle, který jsou nějak veřejně známí, a
A přišlo mi, že se mi to vždycky stalo nějak omylem. Já neznám jediného člověka, který by si řekl, tak já se proslavím a jak já to udělám. To prostě jsou lidi, kteří se zabývali něčím, co dělali rádi, a najednou se o to začalo zajímat hodně lidí. A nebo jsem možná naivní, ale mě to vždycky tak přišlo. Tak tam tomu jdeš trochu naproti, ale no jo, tak jsi prostě chtěl něco dokázat. 14, no, tak... no. Já znám lidi, co chtějí být, nebo chtěli být slavný, ale přijde mi jim to nejde. Přesně, že jim to nejde. Jako, že tam je ta motivace být slavnej, ale ty se nestanou těma slavnejma. Ty jsi urputnej a ta urputnost je trapná z definice, podle mě, když se v něco až moc snažíš, že potřebuješ trochu té lehkosti, která je lidem sympatická. Prostě dělej, co tě baví a co ti jde, a když tomu budeš dobrý, tak pravděpodobně se z tebe stane slavný člověk. A můžeš dělat cokoliv. Ale přijde mi zajímavý, já jsem dělával přednášky pro školy kdysi a teď už to nedělám teda, ale... Protože jsem zjistil, že není možný se soustředit dopoledne. Prostě já to když nejde mít zároveň přednášky večera dopoledne. Jo? Ale často jsem se ptal dětí, jako co chtějí dělat, až budou dostudovaný a dospělí. A hodně dětí říkají, že chtějí být slavný. A já jsem říkal, a čím? A že je zajímavý, že jsme začali, a to podle mě taky přišlo s těma sociálníma sítěma, vnímat slávu jako něco, co má vnitřní hodnotu. Ale to je přeci jenom stav věcí, že tě zná hodně lidí. Záleží, jako, proč tě znají. A za co tě znají, že jo? Jako Adolfa Hitlera zná hodně lidí. A neznamená to, jako, že teda uspěl, protože byl slavný. Tak to mně přijde zajímavý, to, jak to tak jako vnímáme. Že bych čekal, že mi děti spíš budou říkat, no já chci být herec prostě, nebo chci, ale že tolikrát jsem slyšel, chci být slavný. Zajímavý. A je pro tebe, Jitko, důležitá vlastně, nechci říct jako ta sláva, ale to, že seš znám a že seš vidět. Jestli si jako umíš představit to, kdyby si dělal tu práci, co děláš, ale vlastně nikdo na světě by tě neznal. Kdyby tě lidi na ulici nepoznávali, nikdo by se s tebou nechtěl fotit. Mně by to přišlo úplně jako fajn, pokud bych to mohla mít jako práce a bylo by to honorovaný a mohla bych to mít jako fakt full-time práci. A to, jako já jsem se i do misky nepřihlašovala, protože jsem chtěla být miska, měla jsem pocit, že jsem nejlepší na světě, ale já jsem to brala vyloženě, hele, když děláš nějakou práci, a to já jsem dělala modelku nebo hostesku, protože jsem věděla, jako já jsem to brala prostě za, pro mě třeba hosteska měla vždycky poměrně dobrý honorář, a zároveň to nebyla nějak extra těžká práce pro mě. Takže jsem vždycky volala tu cestu, jako, nebo ne vždycky, ale tak říkala jsem si, potřebuji si teďko vydělat a dělala jsem to jako brigádu. Pak jsem dělala modelku, ale moje motivace byla prostě, chci být lepší a chci za to dostávat adekvátní honorář. A zjistila jsem, že chodím stejný přehlídky, stejný oblečení. A když přijede miska z Prahy, tak má 10x tolik prostě. A mně to přijde nefér, protože já nemám ani vlastní šatnu, já mám jako stejně sedřený nohy. A vlastně jsem to brala jako jenom kariérní posun. Že jsem vůbec na to nekoukala tak, jako že bych teďko chtěla být slavná, ale prostě jsem si říkala, jako jestli chci být modelka a chci být v Česku, protože do zahraničí nemůžu, protože naši nechtějí, abych opustila školu. Tak jediná cesta, jak být v Česku a posunout se vejš, je bejt mis. A vlastně jsem do toho šla s tím, že se podívám, jak to funguje, a najednou jsem jako stála před branou nějakého finále a říkám si, do pětle, teď je nás 12 prostě, a, nebo 14 nás bylo, a najednou jsem si říkala, no jo, a teď jako co, no, tak teď zase podruhé už to neskusím, bylo by fajn to vyhrát, ale stejně to neovlivníš, jestli jako vyhraješ misku nebo nevyhraješ, prostě tak jenom tak jako doufá, že to klapne, a dobrý bylo, že jsem to asi tolik neprožívala. Právě tím, jak jsem neměla pocit, že chci být slavná a chci být jako, a že jsem nejkrásnější na světě, ale prostě jsem to brala jako práci. No. A nikdo by to neodhadl, tuhle tvoji motivaci. Já se to dozvídám teď. A co jsi myslel? Nic. Že jsi myslela, že jsem krásná. Já jsem si nemyslel nic. Aha. Já jsem byl rád, že jsi vyhrála, to bylo zábavný. My jsme tehdy byli, bylo nám 16, 17, 18? Mně bylo 18, tak nevím, tak 17 nám, mě bylo 17, tak jsme seděli u našeho spolužáka Davida Česala doma, on měl takový velký dům a jsme čuměli na tu telku prostě a posílali jsme ty SMSky a teď, a on to jako nikdo nečekal, jo, že Jitka vyhraje, že tak jako fandili jsme jí, ale je to prostě, vidíš, jako, že tam je 12 holek hezkých a prostě jako víš, jaký jsou ty šance, že jo, že jako fandíš jí hrozně moc, ale není to, jako nikdo si nebyl jistý, že to nebylo, že to nebylo takový, jako když koukáš na zápas jako hokejovej, já nevím. No, dáme to znova, teď to nastřihneme. Švédsko proti Litvě, jo, to prostě nevíš, jako nevíš, a najednou,
Ale pak vyhrála Jitka, ne? A tak jsme se radovali a tak. A nejlepší bylo, že pak přišlo vyhlášení té soutěže o ten zájezd. Ne, bylo to opačně. Nejdřív přišel zájezd a pak přišla moje výhra teda. Mm-hmm. No tak, tak se nejdřív ukázalo, že teda ten zájezd za 100 000, myslím tehdy, nebo za víc dokonce, takže vyhrála Helena Valhová, což je sestra našeho spolužáka z Gimplu, který s náma chodil do třídy prostě. Hmm. A pak ještě Jitka vyhrála To byl jako fenomenální úspěch Českých Budějovic. Tu mis, no, naší třídy, že jo, jsme úplně prostě to jako tam sebrali všechno. A pak mi tě bylo líto trochu, když si musela tam to... Co? No, plnit ty povinnosti svoje mis. Což bylo... Mě by hrozně, my jsme se o tom nikdy nepavili, já vlastně... Ty jsi mi to říkala a mně to přijde indiskrétně to říkat, jo, ale dobře. Takový ty sponzorský akce a tak dále, mě by to asi vlezlo na nervy prostě. Já hrozně nemám rád totiž formální věci. Já teda vždycky jsem ty formální věci jako vyhrával na tom, že tam přijdu k někomu, kdo vypadá znuděnej a začnu se s ním bavit, s tím, s kým se nikdo nebaví. Ale... A teď myslíš, jaký formální věci? No, jako ty prostě eventy, jako jo? Večírky, kde se prostě nemůžeš opít, aby to nebyla ostuda z toho a nemůžeš si ušpinit šaty a všichni koukají, co jí ten druhej a jak to jí a tak, tak to já prostě. A teď tě nachytám na tvý vlastní větě a ty jsi sám říkal, že lidi tě zas tak možná nepozorujou. Já si myslím, že je jim úplně jedno, co jíš a nikdo nekouká na to. No ale zrovna na těchto těch jako akcích, to je na tom trošku založený, ne? Že tam lidi chodí pozorovat navzájem. Já nevím, že bych chodila na akci a koukala jsem. Já vím, že když jsem na akcích, tak já jsem zvyklá nejíst, protože jsem tady jako dlouho nejedla. Protože vždycky, když jsem se najedla, já jsem ještě měla období, kdy se o mě psalo, že jsem oplácaná, tak bylo vždycky mě chytli, že držím něco k jídlu prostě slovo. A bylo tam prostě nováčková. Nebo měla jsem takový pocit, že prostě nováčková někdo se vyfotí s někým, jo, s nějakým jídlem. Takže já jsem prostě nikdy. No my to dáme pak do náhledu, tady je to s kým, tak jste jídla bala. To je obskurní. Před sebou kolu, kafe, 4 závitky tady a. No, takže klasika. A rozeplej knoflíků. Jo, přesně, ty kalhoty. Ale cítím se u vás dobře. Mám rozeplej kalhoty. To jsme rádi. Podle mě, když jsi jako mis na nějakým večírku, tak tě trochu pozorujou lidi. Jo, to jo. No, tak prostě. To asi jo. To asi potom. Ty kteří tam asi jako nejsou pracovně a nemusí se taky kontrolovat sami, protože já, když jsem na večírku, jak mám dost práce sama se sebou teda. Abych uhlídala všechno ze všech jako úhlů, tak... A já třeba nerad jim před lidma, to je zajímavý, to tak mám, to je pravda. Já když vidím ten raut, tak nej. Tady to nebude jako před lidma, tak vás znám a tam... Tam nikdo není. Tam vidíme 4 zase. Ty lidi jsou virtuálně, že jo, takže... Ale ty je nevidíš, ne? Kolik jich tam je vůbec? Teď je tam 1260. 1260, to je strašně moc. To a je... to už jsme na konci, jako to už máme 2,5 hodinový. To už to vzdali polovina spí, jakoby, že oni usly. A polovina jsou ruský hekři, ne? Přesně tak, ty se nám to snažíš. Pořád to stoupá. Takže podle mě, kdybychom tady do jedný do rána, tak se dostaneme třeba na 3000. To je vtip nebo? Ne, opravdu, pořád to bude stoupat. Takže teď je to víc, než to bylo před těma 2 hodinama? No, jako začínali jsme, z začátku tam bylo tak jako 900 lidí, dost dlouho tam bylo pod 1000 a teď to furt jako stoupá, se na to koukám. Tak podle toho oni kladou ty otázky, víš? Že... No oni kluci sledují, jak jim narůstají ty diváci a pak už vidí, a veganství, už to jde dolů. No. Tak... Rychle od toho pryč. Porno, Jitko dostal asi nabídku na porno. To je dobrý. No, ale tam musí být moment, kdy se to zlomí a ty lidi přestanou narůstat, ne? Určitě, já si myslím, že teď je 9:30, tak třeba v 10 už někdo chodí spát, možná v 10:30. A nebo když dojdou lidi, potom jako, že už nebude víc lidí, který by... No, že už nebo. Prostě fyzicky není možné tam nikoho dostat. U nás ale hodně lidí kouká ze záznamu, protože my tam necháváme i ten záznam, že to není jako jenom živej přenos, ale že to je živej přenos a lidi budou koukat i zítra, pozejtří, kdykoliv. Takže tam pak budou desítky tisíc pravděpodobně, no. Je něco, co nezaznělo, a co byste chtěli říct, nějaký poselství budoucím jako, generacím? Teď chudá Jitka. To je pro tebe otázka. Tak. tam si musela slíbit, že nakrmíš celý svět, nebo něco takového. No, světový mír, tam to se už nic neřešilo. A to je otázka, s který nemůžeš jako vyjít dobře. Když řekneš něco smysluplného, tak je to klišé, protože už to před tebou řekla spousta lidí. A když řekneš něco zajímavého, tak si řeknu, co to je za blbost. No, přesně, jako co ty s tím jako miska často uděláš, víš? Je mi to přijde takový jako, nevím, no. No tak pojďme. Teď dostane každý stranou otázku. Co bys ty řekla teď jako tu větu na konci, kdyby si vyhrál mis? Taková ta jako takový do poselství typu nakrmím, ukončím hladomor a tak. Já bych řekl tohle, co jsem řekl, jakože co ode mě čekáte, že odpovím. A řekl bych... Ty jsi to nevyhrál, no. Jdeme dál. Láďa.
Já vůbec nevím. To bych musel být postavený do té situace. A to bys taky nevěděl. Nevěděl, že? Ne, to je tak prostě... oni si to připravují, nepřipravujete si to, ne? To musíš mít připravený, to nevymyslíš tam z fleku. Já vůbec nevím, myslím si, že tam je nějaký jako proslov. Já jenom vím, že lidi potom hodně psali, že jsem to věděla dopředu, protože jsem nebrečela. Že jo. Jsem to určitě viděla dopředu, protože já jsem byla úplně v šoku. Já si ještě pamatuju, že řekli to 10 a já jsem furt koukala kolem sebe, jestli jsem si říkala, počka, 10 jsem já, ale to je blbost. A teď jsem furt koukala, že vedle mě fakt byla, víš co, 9, z druhé strany 11, to jsem asi já. Takže tam byla jako prodleva, než jsem teda vystoupila. A když jsem vystoupila, tak jsem vlastně vůbec nevěděla, co mám dělat, vůbec jsem nevěděla, kam s rukama. A tak jsem si takhle stoupla a na selku jsem tam takhle stála v těch. A vlastně jsem nebrečela, protože my jsme tam ten záznam měl 3 hodiny a my jsme se měli furt smát, takže my už jsme byli taky jako, já jsem měla úplně v křeči ústa, takže když se potom podíváte na fotky z misky jako z vítězství, tak to vůbec nejsem já, protože mám prostě úplně skřivenou pusu. A zároveň jsem nebrečela, za prvý jsem jako... já nevím, jestli mě to nedojalo, protože jsem to prostě jako nečekala a nějak jsem si to vůbec neuvědomila, co se stalo. A za druhý jsem měla celý den čočky. A já nevím, jestli nosíte někdo čočky, ale oni docela často vysušují oči prostě. Nebo že, takže já bych vůbec nevím, kde bych ze sebe vymáčkala jakoukoliv slzu, protože tam jako nebyla. Tak lidi si myslí všechno možný. A tím jsem dokonce odpověděla na otázku, protože tam byla zajímavá historka z Behind the Scenes Miss. Někdo tady, Tomáš Vlažný... Ty jsi ještě neodpověděl, co by si řekl? Jo, no. Jsi to vyklous? Já jsem to chtěl utéct. No nevím, asi já bych řekl něco ve stylu, že prostě, že já jako asi nespasím svět, ale budu žít tak, abych se zase nestyděl nebo něco takového. A aby prostě, nevím, něco takového asi, no. To je hezký. Tak asi nejlepší z toho, co jsme tady řekli. No. Tomáš Vlažný... Jsem plešatý, bych rád zkázal. I vy to dokážete. Přesně tak, přesně tak. Nemít vlasy není limitující. Ahoj, rád bych poděkoval Láďovi, jsem dnes 5. den na Camino Portugués de la Costa a momentálně ve městě Bayona. Nahlodal mě kdysi přednáškou lidí z praxe, díky za inspiraci. Je, tak to jim lidi, děkuju. Tak buen camino, jak se říká mezi poutníky. Třeba nemá puchyře už ten člověk. To oni občas pak lidi, když víš, koukají na internet a píšou o sobě, jak jsou šťastní na té cestě, tak to jsou ty, co jsou tam nejvíc nešťastní. To já taky to pozoruju u sebe, že vlastně, když jsem fakt spokojený, tak necítím potřebu o tom psát. No mě tohle hrozně připomínají takový ty statusy, když lidi sdílí ty citáty. Já mám pocit, že když seš jako v pohodě, tak vlastně ani tě nenapadne řešit citát. Nebo když jsem byla... A teď řeším motivace jiných lidí, veď? Teď jsem se přistih. Sám jsem to kritizoval. Ale tak já to pozoruju na sobě, no, že já když jsem šťastný, necítím potřebu o tom psát. Ale naopak někdy vlastně fakt něco potěší, a si říkám, tak já to prostě pošlu tam těm ostatním a oni taky budou mít radost. A je to často i tak, že když seš šťastný, nebo když se to užíváš nějakou tu situaci, takže to třeba ani nezdílíš na těch sociálních sítích, protože si to užíváš, nebo aspoň já to tak mám. Že vlastně jako ty nejlepší momenty ze svého života nejsou na sociálních sítích. Nemám je vyfocený, nemám je natočený, nikdy jsem možná o nich ani nevyprávěl. A je to právě proto, že v tu chvíli jsem byl tak šťastný, že mě nenapadlo vytáhnout mobil jako a začít to točit nebo něco. A to já jsem musela začít dělat, protože já mám strašný problém s pamětí a já si prostě ty věci nepamatuju. Mně se fakt stává, že mi, ať už to jsou spolužáci nebo kamarádky, vyprávějí, jak jsme teďko a je to trapný, já si to fakt nepamatuju. Takže já si mnohem líp, já mám fotogenickou paměť, takže já když zažívám něco, co se mi fakt líbí, tak dělám 2 věci a to, že si schovávám třeba, když jsem byla na nějaký akci, jak si vezmu jízdenku, třeba jako plánuju si udělat nějaký jako památku, že prostě vím, že jsem, nebo vstupenku někam, a nebo si to musím aspoň jednou, i kdybych měla ten telefon mít jako vypnutý nebo mít jenom kameru, tak potřebuji aspoň jednu tu fotku a tím já si to zapamatuju, protože jinak to prostě nějakým způsobem zmizí. Často se i mění to chování lidí na sociálních sítích, třeba když se rozejdou po několika letech jako ve vztahu, tak najednou začnou přidávat daleko víc obsahu a hodně třeba sami sebe, jako fotky, selfiečka a takhle, že mi to přijde, že prostě najednou chtějí dát vědět tomu světu, že tady jsou a prostě aby se zapojili zase do nějakého toho. A to mě přijde ale nefér, že to nemůžeš napsat úplně na rovinu, víš? Jakože teď jsem single, prostě. No, a mám rád tohle a tohle a že prostě takový jako vofuky furt okolo toho seznamování, že lidi nemůžou prostě se spolu bavit na rovinu, víš? Jako...
No, jako můžou zase. Můžou, ale vlastně, kdyby vlastně napsal, také to nefunguje. Prostě, no. Kdyby jsi napsal na svůj Facebook, a myslím kdokoliv, kdyby jsi napsal na svůj Facebook, ahoj, tak jsem teď single, tak jestli s někým jsme se sobě líbili, tak napište, můžeme zajít na kafe, jak vypadáš, jak Numa. A podle mě ti na to napíše nejvíc lidí, bude to nejkomentovanější. No, ale děti začnou psát, ježíš, to je mi líto, co se stalo, nepotřebuješ utěšit, prostě a tak, jakože vlastně, no, že já jsem se teď seznamoval tak jako intenzivně uplynulý rok, víš, a trošku se na to narážel, že stejně jsem tam prostě musel být na tom Tinderu. A Tinderu, jo? Ale Tinder mně přijde super. Mně přijde, že v zahraničí to funguje třeba ve Finsku právě, tak tam to vůbec není. Tam, když někdo, přesně, ty mi řekl, když jsem tě potkali jsme se v pátek, tak jsem zrušil své pondělní Tinderové rande. A já jsem si říkal, to je zoufalec na Tinderu, teď prostě jako co tam vymýšlel, co tam dělal, a oni to tam berou prostě úplně jinak, protože oni naopak vůbec nedělají to, že by se někdo oslovil na ulici, takový to jako, jak se máte, oni prostě spolu jako nekomunikují a jediná cesta je přes kamaráda anebo přes Tinder. A tam to vnímají fakt jako úplně jinak než tady. Když řeknu, že já, jak jsem zvyklá tam z toho pocitu, a tady jsem řekla kamarádce, která nemá partnera, řekla jsem, tak běž na Tinder, tak mají všichni vlastně pocit, že to mě nemůže nikdo vidět, že jsem na Tinderu, protože to je prostě strašný, tam mě nikdo nemůže najít. A přitom mě to teda minulo, ale já bych tam hrozně chtěla být. Je to skvělý, jako já jsem tam potkal tak báječný lidi na Tinderu. A já dlouho jsem měl jako Tinder, vždycky se nikoho neměl, jak jsem to zapnul vždycky. Jakože třeba 8 let s tím mám nějaké zkušenosti a byl výborný, úplně takový jako dadaistický setkání. A já myslím, že to je takový, jaký si to lidi udělají. Jako, víš, že já jsem třeba vždycky chodil rád na snídaně, protože ty snídaně jsou takový kultivovaný, že dáš najevo, že nejde o prostě sex na jednu noc, že jdete na snídaní spolu. A vlastně, jako, vlastně jsem potkal extrémně zajímavý lidi a myslím si, že je to vždycky o tom, jak si to lidi udělají a jak si to nastaví mezi sebou. Že teď jsem třeba randil v loni se slečnou, která studovala anglickou literaturu a byla v karanténě, tak jsem jí chodil, jsem si zeptal, jestli má balkón, a pak jsem chodil, nosil jsem jí kafe za dveře a bavili jsme se z balkónu, prostě jako Romeo a Julie, jo, vlastně výborně zábavný. Ona mi dala nějakou šifru, ve které bylo zašifrované její telefonní číslo, aby jsme si u toho mohli volat, aby jsme se slyšeli. A pak jsme se třeba po týdnu jsme se poprvé viděli jako z očí do očí, když jí skončila ta karanténa. No a tak prostě i takhle si to můžeš udělat. A třeba pro stydlivější lidi mě ten Tinder přijde jako prima východisko. To určitě, no. Třeba v Jeseníku. Já teď jsem byl navštívit svoje kamarády v Jeseníkách. A tam jsou stydliví lidi? No, ale co máš dělat? Ty žiješ v nějaké vesnici a tam už jsou všichni zadaný. Jo? A třeba tam není jediný tvůj vrstevník, tam jsou běžně vesnice prostě o 100 obyvatelích. Tak si zapneš Tinder s okruhem 30 km a hledáš těch 10 dalších nezadaných duší a přijde mě to super prostě. Hmm. Že nemusíš jako tam, nevím, co bych dělal, kdybych byl v Jeseníku nezadaný. Nebo v Jeseník je město velký, ale na Jesenicku. Tak jsem si ze zvědavosti jsem si zapnul Tinder a byli tam vlastně ohromně sympatický lidi. Holky. Nebo lidi? Se ti zobrazují? No, holky jsou taky lidi, ne? Jo. Já to zaplý na holky, ale i jsem to používal třeba, že na Ukrajině vím, že hodně používali holky, kteří se chtěli jenom pobavit anglicky. Takže jsem byl ve Vovově a zapnul jsem si Tinder a seznámil jsem se prostě tam s místníma holkama chytrýma, kteří se chtěli bavit anglicky a provedli mě městem a já jsem je vždycky zval na jídlo prostě, že to byla taková jako nepsaná dohoda. A výborný. A ani si nemyslím, že by tam někdo hledal nějaký povýražení prostě na Tinderu. Jako na Ukrajině. Takže výborná aplikace za mě, já jsem velký fanoušek. Já taky. A platil jsi někdy to premium? Jo. Ale já jsem to měl nějaký laciný, protože jsem byl mladý ještě. Oni totiž, jo, Tinder tě považuje za starýho od 29 let a v 29 ti to zdraží asi na 3x v průměru, ty služby svoje. Tak já právě v 28 jsem začal chodit se svojí současnou slečnou a hodně jsem jí říkal před těma narozeninama, že prostě se musíme domluvit, jestli teda to spolu potáhneme, anebo jestli si mám předplatit Tinder Premium na 3 roky, prostě dokud ještě to můžu mít levný. A nakonec jsem to nepředplatil. Teda. A taky, když si platíš to předplatný, to nám někdo říkal, že z Apple zařízení, tak je to vždycky dražší, než když to budeš dát třeba z Androidu. To je chytrý. No vidíš, to mě nenapadlo. A i chlapi to mají dražší než ženský. To je v tom Tinderu, co? No, chlapi mají dražší předplatný. A jak jsi říkal, záleží i na tom věku, no.
Já mám nějaký akcie Tindru, tak je to malá domů vlastně. Jo, je to premium. A proto jsem taky nadšený zastánce toho, aby... Možná bychom mohli dát ještě nějaký reklamní blok Tindru, aby se ti ty akcie mohly zhodnotit. No, ono to moc se nedařilo Tindru dobře teď. A když jsem nakupoval akcie Tindru, tak jsem vycházel z toho předpokladu, že když dokázali vytáhnout peníze i ze mě. A že já jsem lakovej člověk, co se týká toho si platit nějaký služby, tak jsem si říkal, tak to už musí vytáhnout ze každýho. Jako. A je to drahý, jo, ten Tinder. Já fakt kolik nevím, to stojí? No. Každýmu jinak, ale třeba jako 1500 korun za rok, za to premium. No a klidně i víc, klidně i jako to podle mě i 4-5 tisíc. No. No. No, tak to jo, no. A tak zase pokud tak jako se za ten rok neseznámíš, tak... Tisíce ročně, to moc nebejvá. Ne, to ne, no, ale jako je to investice do tebe. No jasně, no, jako prostě to je taková jako, priorita. Je to něco jako vzdělání, je to prostě pro tebe. Investice do tebe. No. A... Teď záleží jako přesně, co kdo tam kdo hledá. No. Pokud to přesně má někdo jako po vyražení na jednu noc, tak je to furt levnější, třeba než kdyby si platil jiný služby. A ty máš a asi problém s těma sexuálními tématama, že jo? Já s nima nemám problém. Já s nima nemám problém. Lidi s tím mají problém, že já je furt nahazu, ale mně to přijde jako úplně běžný téma, já nedám rozdíl s těma tématama. Nic není tabu. Tady. Právě, já jsem úplně v pohodě, jako já se u toho nečervenám, nebo jo? Já nevím proč, a teď to není tabu se bavit o sexu. Ne, mě to nevadí, a já vím, že já to nevím, ale ty jsi na začátku zmiňoval něco, že lidi na to reagují, že zase teďko řeknu nějaký sexuální téma, no, tam tak sale, na to jsem se jako zaměřila, no, tak jsem se tomu teďko. No, přesně, lidi to zase mě popichujou. Jako já jsem asi trošku uchyl, ale to já si myslím, že to chtěli, aby si to zmínili. No tak dobrý, tak co, ještě... Jako asi já to dojíme, ne? Já si myslím, říkali jsme 2 hodiny, teď už to jsou skoro 3, tak si myslím, že ideální čas. Dítě doma brečí, no. To moje taky. Vy už chcete odejít? Jo, ne, už. Já nechci, já se nemám do čeho vracet, my bydlíme v krabicích ještě. Tak, tak ukončíme live stream a ještě tady dojíme jídlo od Voltu. Dej tam ještě naposledy kód, který je i v popisku. A příště už by měl být novej. A Volt je finská firma, mimochodem. No tak, jo. To je skvělý propojení. No tak skvělý. Příště vám slibujeme, že zařadíme nový kód, protože tenhle ten už je takový trošku, jak bych řekl, opotřebovaný. Už ho využilo spousta našich diváků, takže vám... Musíte ho ještě rychle využít, víte, takže ho změníme. To nevíme, ale můžeme si to asi nechat zjistit. Ale víme, že to bylo asi hodně, protože nám bylo napsáno, že museli chvíli pozastavovat, že ho využívali lidi až moc v kombinaci s nějakými dalšíma kódama a že už se jim to moc nevyplatilo. Tak nám psali. Tedy kombinovat, jo? No teď už ne, z začátku šlo. Ale někdo tam stěžoval, že pořád nefunguje na Slovensku, tak no to se taky na to zeptáme. Bylo, že by přijel kurýr, přivez by ti jídlo a ještě by ti doplatil něco, ne? To by bylo ideální. To se mi hrozně líbí ještě na závěr. Můžu potvrdit, Láďa mě pozval na snídani, ale pak už nezavolal. A to píše chlap, ale... Já vím. To je výborný. Já miluji, když... Jan Stejskal. Já miluji, když mají lidi smysl pro humor. Tak děkujeme vám teda, že jste si na nás udělali čas, za to, že jsme se tady tak jako mohli hezky bavit. Myslím si, že dneska to bylo extra výživný a strašně jsem si to užil. Fakt díky. Bylo to super. Děkujeme, bylo to skvělý. Moc díky za pozvání, kluci. Bylo to osvěžující. Vám samozřejmě děkujeme, že nás sledujete, posloucháte, že nás podporujete a doufáme, že se tady tak hezky pobavíme i příště. Díky. Dobrou noc. Ahoj. Hezký dobrou. Večer. Čau. Ještě ten subscribe. Jo, to je důležitý. Odběr. Lajky, komentáře, subscribe. My to děláme špatně. Čau.